Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na vzdělávací přednášce z série Kavárny pro rodiče na téma Rodina jako sociální děloha, jak v bezpečném prostoru dozrává dítě ke své dospělosti. Dovolte, abych vám představil lektory a vzácné hosty dnešního setkání, paní doktorku Lidmilu Trapkovou, psycholožku, psychoterapeutku a supervizorku. Dobrý večer. A pana doktora Vladislava Chválu, lékaře, psychoterapeuta, odborníka na psychosomatiku. Společně vedou a založili Institut rodinné terapie a psychosomatické medicíny a významně ovlivnili přístup k rodinné a psychosomatické péči v České republice. Dovolte, abych se vám představil i já. Moje jméno je Martin Neništa a jsem jedním z realizátorů vzdělávacího projektu Místní akční plán pro vzdělávání na Liberecku 4, který podporuje předškolní a základní vzdělávání v naší oblasti. Pokud byste chtěli jakékoliv informace o projektu, o našich akcích, neváhejte se na mě obrátit. Jenom organizačně, než předám slovo našim vzácným lektorům, přednáška bude trvat zhruba hodinu a poté bude čas na vaše dotazy, z kterých následně bude probíhat diskuze. A dohodli jsme se, že ohraničení časové je půl hodiny až hodina na případné dotazy. Tak jenom, abyste věděli rámec našeho setkání. Předávám slovo. Děkujeme. Tak on za to může, že jsme tady a nejsme tady rádi, teda musím říct, protože vůbec nevíme, jestli vám máme přednášet něco. Rozhodně vás nebudeme bavit, jako vás bavil Marek Herman před měsícem, taky jsme se smáli, protože my vám budeme vlastně říkat spíš vážné věci, ale možná úplně na začátek, o čem to dneska nebude. Asi taky není obvyklý, že... Je to slyšet? Asi není taky obvyklý, že přednášíme ve dvou. To takhle děláme už 30 let, protože i v práci velmi často pracujeme ve dvou, pravidelně jeden den v týdnu. Sedíme s rodinami tam, kde pokládáme dřív jsme říkali, že jsme pokládali ty rodiny za těžší, dneska mám pocit, že těžké rodiny jsou všechny, ale zbytek týdne pracujeme každý ve své ještě ordinaci. To, že pracujeme v tomhle páru, tak na to jsme přišli už někdy v těch 90. letech, že je hodně výhodné, protože somatický lékař a psycholožka, a ještě dětská klinická psycholožka, sami jsme byli udivení, jak se to dobře doplňuje. A tak to, co vám tady dneska budeme říkat, tak je vlastně výsledek té naší zkušenosti. To znamená, že rozhodně vás vyzývám, abyste brali jenom to, co se vám hodí. Co se spojuje s nějakou vaší zkušeností, tak je pravděpodobný, že vám k něčemu bude. To, co se vám nehodí, tak spadne pod stůl a není toho škoda. Nenechte si nic od nás nakukat. Ale to, co vám budeme říkat, tak je výsledek té naší zkušenosti, když sedíme těch 30 let s rodinami u jednoho stolu a bavíme se s nima o nejhlubších událostech a prožívání v těch rodinách, tak se nám takhle skládají ty rodiny. Dneska teď se fotí elektronicky, ale ještě když se fotilo na negativy, tak když dáte všechny negativy všech rodin na sebe, tak se vám vytvoří nějaká obecná rodina. Složitěji řečeno, ta rodina je vlastně chaotický systém. Ale podle teorie chaosu taky víme, že na dně každého chaosu bývá ukrytý řád. A nám se tohleto dělo prakticky, ne že bychom to někde načetli, ale se nám to dělo, že se nám vlastně vyjevoval ten vnitřní řád té rodiny, který takový je, ať se v těch rodinách chováme, jak chceme. Samozřejmě, že žijeme ve svobodné společnosti a že můžeme, že tu kulturu rodiny si každá rodina může tvořit podle svého. Změšku vám nikdo nebude říkat, jak máte žít. Než to celý Lída vypráví, tak jsem chtěl říct, o čem to nebude. Rozhodně to není pozvánka do terapie, to nejde, jsme plní a končíme, jsme důchodci, takže fakt jako u nás žádná péče není k dispozici. Takže kdyby vás někoho napadlo, že to je potřeba takhle jako řešit s náma, není, kvůli tomu to neříkáme. A taky tam byly nějaké takové 3 otázky na začátku.
Asi na ně neodpovíme, protože možná spíš vám uděláme další otazníky, tak už to je s náma, že vám, když budeme říkat tu zkušenost, tak vás budeme trápit, protože vy si budete říkat, no to jsem teda na tom teda takhle, jo. To není dobrý. Ale kdybyste chtěli o tom, co dneska budeme říkat ve zkratce víc vědět, tak asi víte, že teda jsme jeden z těch zdrojů jsou ty rozhovory ve třech s Markem Hermanem, možná je zmiňoval minule, rozhodně nám tady dělal reklamu, jak jsem slyšel. Já jsem silně překvapený, že jste tady v takovém počtu, protože doma nikdo není prorokem. Takže my pracujeme tady, takže víc přednášíme po světě než tady, ale jsme za vás rádi. A taky jsme slyšeli, že jste často učitelé, že jste rodiče, to my jsme taky, takže máme společné zkušenosti a pojďme se pustit do té práce. Já možná začnu takovým případem, jako spíš z běžné praxe, jak asi vypadají ty rodiny, které k nám chodí. Je to případ, který je lídy, takže vám ho převypráví a já ho budu ilustrovat takovým grafem. Přišla tahle ta rodina, to znamená, tohle to je maminka, tohle to vypadalo teda, že je otec a tady přišly takhle tyhle 3 děti, vlastně 4 děti. Když jsem je viděla za dveřma, tak jsem také typovala, byla to taková alternativní rodina, kterou poznáte, že ty ženy jsou speciálním způsobem oblečený a tak. A bylo to první setkání, který pravidelně trvá 1,5 hodiny. A tu 1,5 hodiny jsem spotřebovala na to, abych se vyznávala, kdo kam patří. Co pak, že já jsem se nevyznala, to je logický, ale oni sami nevěděli moc, a zvlášť ty děti nevěděli moc, kdo kam patří. Tak se ukázalo, že ta jména jsou vymyšlená, samozřejmě kvůli zachování anonymity, ale vymyslela jsem takovýhle zvláštní jména, protože oni měli zvláštní jména, neobvyklý jména. Tahle ta Zoša patřila do rodiny Lucie, tady je maminka Lucie. Ta měla nějakého jiného tatínka a měla střídavou výchovu, takže vždycky byla týden tady a týden byla tady. Pak tam byl ten nejstarší Josef. Jo, a oni vlastně přišli kvůli té týnce, která měla takzvaný periodický horečky, se tomu říká. To je taková pro mě dost srandovní diagnoza, protože to prostě jenom znamená, že to dítě má pravidelně opakovaně ne zvýšené teploty, ale opravdu vysoké horečky. Ale když je to dítě hospitalizované, tak se nepřijde na to, co to je, vrátí ho domů a za 14 dní je zase vysoká horečka. To dítě bylo zhruba asi 3letý, 2,5, 3 roky. Takže s tím kvůli tomu přišli. Medicína si s tím neví rady moc, protože to nejde najít. Tam není důvod v tom těle, takže je to záhada, proto k nám taky přijdou. No. Ale chápete, že to velmi ovlivňuje život té rodiny. Mm-hmm. Když jsem se dál vyptávala, tak se ukázalo, že ten Josef měl toho prvního otce, Miriam měla toho druhého otce a Týnka, ta nemocná, měla toho třetího otce. S žádným z těch otců nebyla ta žena vdaná a ty příznaky neměla jenom ta Týnka, jak se ukázalo, tak ta Miriam taky měla a předtím asi v 6 letech měla takový, se jí udělal nádor za takhle někde za krkem. Když to vyšetřovali, tak samozřejmě prožili obrovskou úzkost, protože se rozhodovalo, jestli to soubný nebo ne. Naštěstí to soubný nebylo, ale vyžadovalo to operaci. Tak a s tou Týnkou v nemocnici byla maminka a já jí povídám, hele, to bylo prýma, ne, když ty jsi tam měla tu maminku 14 dní pro sebe. A ona roztáhla pusu od ucha k uchu a opravdu odhadovala jsem a opravdu se to potvrdilo, že že tam je vzácnost mít tu maminku pro sebe. Funguje to. Děkuju. Ta situace tady v téhleté rodině byla taková, že ta Lucie měla 4 děti, druhý zemřelo
A tady postupně taky měla každý dítě s jiným otcem. Ještě vidíte tady na to taky dozadu? Tím hejbej, nebo spadne. Přičemž ten, co je tady skrytý, ten Honza, tak s ním neměla už žádný dítě, nicméně s těmi všema dětma u něj bydlela, odstěhovala se k němu, ale protože to tam nevyhovovalo, tak se zase nastěhovala zpátky. Zkuste si představit, co ty děti zažívají, co se tam proměňuje. Tady nejlíp na tom byl ten Josef, který, ten otec přišel z téhletý rodiny, to je jeho původní rodina, takže to měli zařízený tak, že on byl v téhletý rodině u dědečka a u babičky, býval o víkendech tady, takže ten měl tak nejstabilnější život. Ta prostřední Miriam měla otce nějakého hudebníka, který cestoval a dělal umění po světě, byl naprosto nespolehlivý, ona po něm hrozně toužila, vždycky on jí něco slíbil a pak nepřijel. To je to dítě, kterému se udělal ten nádor a který naštěstí se odoperoval a bylo to bez následků. A tenhle ten Richard, který přišel z téhleté rodiny, tak ale potom založil další rodinu, zase s nějakou Sašou, tu si nevzal, ale měli spolu 3 děti, ale 2 starší zemřely. Divný. No tak jenom to je jenom nástřel, jak taky může vypadat život dětí v rodině, kde někdy se zdá, že každý sdružení dospělých a dětí je rodina. Ještě upozorněme na tyhle ty místa, které teďka vyznačujeme. To jsou místa, kde vlastně je, na tom nejde vidět, že tam nejde o otce, tam jde o místo nebo o fyzického otce, ale tam jde o místo, ve kterém se vyskytují osoby otcovské povahy, které berou ten úkol na sebe, jsou k dispozici otcovským způsobem a taky tam může být dítě, který to dělá pro ty ostatní. A i zrovna taky to s tím místem maminky, který může být taky složený z více lidí, ale k tomu se dostaneme. Já vám prozradím, myslím, že vám Marek prozradoval různá tajemství, já vám taky prozradím tajemství. Život je velmi nepravděpodobný. A ten je tak nepravděpodobný, jak dá se to spočítat dokonce, to jsem nevěděl, že se dá spočítat, ale věda je daleko a matematici jsou skvělí. Tohle je dezoxyribonukleová kyselina, která takhle vypadá jako, to je chromozom a takhle se to rozmotá, takhle vypadá ta šroubovice, na který je zapsaný život, jak má vypadat, jako jak podle toho se to tvoří, to je kuchařka taková. A to její vytvoření v tom původním bujonu, který na té planetě asi byl, tak je tak nepravděpodobný, jako když vezmete všechny součástky autobusu, dáte je do pytlíku a tak dlouho s ním třesete, až jeden z těch stavů nahodilých je autobus. Zkuste si to představit a třeste. Je to mnoho třesů, než se to podaří a to je ten matematický výpočet, jak je to nepravděpodobný. A aby život vůbec existoval, tak na to ta živá hmota vynalezla metodu, která zvyšuje pravděpodobnost nepravděpodobných věcí. To by se vám hodilo ve sportce, ale tam to nefunguje. Funguje to v té přírodě, když vezmete svět jako chaotický, to je chaotický proces, ve kterém je těžký dát dohromady 2 lidi podobné povahy, anebo dokonce nějaké částečky ty dezoxyribonukleové kyseliny, aby se vytvořila, jak má být, tak to je velmi nepravděpodobný, ale jakmile uděláte takovou jako tenhle trik, to znamená vytvoříte dutinku, prostor, do kterého v pravý čas přivedete nějakým způsobem ty správné ingredience, tak se ta pravděpodobnost vysoce zvýší. Není taky tak nějaká velká, ale je mnohem větší než ta původní. A tenhle ten princip se vlastně zachovává v celé živé přírodě a když ho narušíme, tak prostě porušíme ten život. Jo. Dá se to vlastně takhle ještě je takový detail, jak vypadá ta slupička, ta ochrana, ty buňky, to je ta stěna buněčná.
Tam je totiž velký problém, jakmile uděláte tu bublinku, tak začne být problém, co dostat dovnitř a co ne a jakým způsobem. A na to tam jsou ty triky, kterým se říká vlastně receptory. A to jsou takovýhle všelijaký anténky, které jsou ve skutečnosti otázkama, který ta buňka klade tomu okolí, je tady třeba oxytocin, nebo je tady nějaká jiná látka. A když tam je, tak oni se spojí, dojde k tomu ty reakci a ta buňka dostane tu zprávu, že to tam je a že se může podle toho chovat. Vláďa vás informuje o biologii, ale můžete si to rovnou představit, že to funguje jako metafora. Vlastně mluvíme o hranici jak té buňky, tak později rodiny. Dokonce i organismus má svůj povrch, ten je docela patrný, ten vidíme, dokonce my ho jako jedno z mála zvířat nějak upravujeme jako uměle, jinak si ty zvířata ty povrchy umějí zabarvit jako jinak, my to musíme oblíkat a skrývat všelijak nebo odkrývat. I rodina má podobný, ten princip je tady úplně stejný, taky tam musí být uzavřený prostor, aby se zvýšila pravděpodobnost nepravděpodobné situace, že se totiž František s Maruškou zblížejí, to by ještě dali, ale pak, když se jim narodí dítě, tak aby ty děti nějak vyrostly, tak to je fakt jako nepravděpodobný. Tak to je potřeba zvýšit tu pravděpodobnost stejným způsobem. A podobně je to v dalších vrstvách. Obec vypadá stejně, ta původní město vypadalo takhle nějak, že vždycky obehnaný hradbou, aby bylo jasný, kdo jde dovnitř a kdo ne. Nebylo možné jen tak někoho pustit dovnitř, mohl přinést mor a zničit život v tom městě. Takže samozřejmě i další celky, konec konců i planeta vypadá velmi podobně. Vlastně vás chceme upozorňovat na tu hranici, která v případě buňky ji vidíte pod mikroskopem, v případě člověka je to kůže, to je jasná hranice, ale jakmile přijdete do systému logicky vyššího, to znamená například té rodiny, tak tam už tu hranici neuvidíte, tu nemůžete, ale dobře ji prožíváme, dobře ji cítíme a děti ji hodně cítí. Zvířata taky. Takže stačí dětem nechat ukázat třeba na kamenech, aby složili, kdo patří do rodiny, tak oni tam dají všelijaký dědečky, taky psy a kamarády a tak. A když jim dáte tužku do ruky a zeptáte se jich, a kdo patří opravdu do rodiny a kdo patří vně, tak si můžete všimnout, že každý dítě nebo každý člen rodiny, zvlášť v takhle složitých rodinách, jako jsem vám ukazovala, tak tu hranici cítí někde jinde, ale vzájemně to o sobě nevědí. A ta hranice musí mít taky nějaké vlastnosti. To je moc zajímavá otázka, jak vypadá hranice rodiny. Ona to není ta hranice bytu jenom, to je jakási hmotná část. Ale ve skutečnosti to je sociálně konstruovaná hranice, kterou vytvářejí pravidla. Zkuste si všimnout, že v každé rodině platí větší nebo menší pravidla a ty pravidla říkají, tady uvnitř, tady se přezouváme, tam si dělej, co chceš. Tady chodíme spát v 9, jestli jsi na vandru, tak si choď, kdy chceš. Tady nepijeme, tam se ožer, jak chceš. Prostě máme pravidla a ty pravidla vytvářejí tu hranici. Jakmile je překročíte, jste uvnitř, tak tam už ty pravidla platí. Když tam nejste, můžete si dělat, co chcete. Tohle je vlastně něco, co nám ubejvá, protože my žijeme ve velmi svobodné společnosti, ve které nechceme nikoho omezovat nějakými pravidly. Takže to, když vy vyžadujete, aby dítě něco dělalo, nebo aby někdo tam jako vám, nebo aby se podílel na chodu domácnosti, nebo nastavíte nějaké pravidlo, který ostatní říkají jau, já to teda nechci, tak tím pravidlem vlastně zařizujete, aby tam ty hranice byly. Když je nedáte ty pravidla, tak ta hranice není. A co dělá, když není hranice? To je důležité si uvědomit. Podívejme se na to z hlediska toho, to naše setkání, jak říkala Lída, když jsme spolu začali dělat, tak já jsem byl porodník a měl jsem za sebou velkou zkušenost jako porodník a já dobře vím, jak teda vypadá porod a taky, jak vypadá asi těhotenství a co se děje během toho těhotenství. Lída zase ví, jak vypadají ty pravidla nebo podmínky pro vývojová psychologie dítěte. Pro vývoj dítěte, tak. A ano, tak se to jmenuje. No, ale vzniklo to tak, že když sedíme s tou rodinou, no, tak si s nimi pořád povídáme. Když by tam seděl někdo, tak to vypadá jako společenské povídání. Ale to znamená, že tam pracujeme taky s metaforama hodně. Tak jako přirovnáváme. A začalo nám být nápadný, že často používáme právě metafory z těhotenství, z porodu,
a tak dál. A tak to jsem se nedivila, protože když byl ten Vláďa Porodník a tak jsem si říkala, tak jsme na to chvíli koukali a pak se nám začalo ukazovat, že to není úplně náhoda, že je to taky všeobecná zkušenost, že teda i všichni členové rodiny tam porod zažili, ať už se sami narodili, anebo někoho rodili. A tak jsme si toho začali všímat a pak v jednom případě, a to teď rychle jenom přeskočíme, se začalo ukazovat, že když jsme tu metaforu použili, tak najednou ta rodina stuhla a říkala, jak to víte? A my jsme nic nevěděli. A dověděli jsme se, že to tam jsme použili, myslím, inkubátor, tak jsme si říkali, že ten kluk asi 14 letý, že musel do inkubátoru, jen jsme to tak plácli. A oni říkali, a jak to víte? A ukázalo se, že to dítě, když se narodilo, takže bylo v inkubátoru, že se narodilo předčasně, maminka byla hospitalizována jinde, to dítě taky jinde. To znamená, že start do života tohohle dítěte byl velmi problematický a pak najednou se ukázalo, že v tom dospívání se tam děje něco podobného. A tak jsme začali si těch analogií všímat a zjistili jsme, že těch analogií je mnohem víc. Mě nejvíc šokovalo, já jsem začala být zvědavá, jak to teda v té děloze vypadá, protože já, když jsem rodila, tak jsem měla jiný starosti, než abych studovala, co se to tam děje. A tak jsem se ho ptala a nejvíc mě zaujalo, že jsou tam nějaký trimestry. To jsem ještě to pochopila špatně, protože jsem myslela, že jsou to třetiny, ale oni jsou to 3 měsíce. Ale třetiny taky tím pádem, těch 9 měsíců. No a jak to vypadá ve vývoji dítěte? Od 0 do 6 vývojové prahy jsou kolem 6 let, pak kolem 12 let, takže když vezmete ten vývoj zhruba od 0 do 18 let, tak jsou to taky třetiny. A pak se ukázalo, že ty prahy, které se ukazují tady v té děloze, že vlastně ty analogie jsou tam hodně podobné jako v tom psychosociálním vývoji dítěte po narození, ale uvnitř hranice rodiny. No, já dám příklad. Do těch 12 týdnů, do konce 3. měsíce se vytvoří z těch původních buněk 2, které se setkali, tak se vytvoří úplně celý organismus se vším všudy. Je to malinký homunculus, který teda je napojený přes placentu na ten mateřský organismus a do té doby na té mamince moc není vidět, že je těhotná. Ale na konci nebo v 13. týdnu najednou dojde k něčemu, čemu se říká fyziologické polyhydramnion, takže najednou se ta děloha zvětší a kolem toho dítěte se udělá větší prostor a ono tam takhle najednou může jako ty tvoje ručičky a nožičky trošku protahovat. No a kolem těch 6 let dítě odejde z domova do školy a tak se tam taky zhruba mezi těma 6-12 lety si tam vlastně, Freud si myslel, že se toho tam moc neděje, ono se tam děje, ale je to takový období, který v těch rodinách bývá hodně šťastný, pokud mají všechno, co potřebují, protože je tam takový klid. Dokud nezačne puberta, to je zhruba nějakých 12 plus minus. To chci říct, ten poslední trimestr, to znamená od 12. do toho, já nevím kolikátýho, řeknete sami asi, týdne, tak ten prostřední trimestr je takový jako klid, taky to bezpečný období relativně. A neděje se od toho mnoho a to dítě vždycky, když potřebuje, a ono teda roste velmi, velmi rychle a zaplňuje ten prostor a vždycky, když je potřeba, tak si řekne ty mámě a ono se to zase zvětší. Placenta roste, jak to znamená, že výživa taky se zvětšuje a to dítě se zvětšuje. A od toho začátku 3. trimestru najednou to začne být plný tam a každý další zvětšení už je obtížný. Najednou je ten prostor celý zabydlený, to dítě je tam schoulený, takhle kouká a neví, kudy jako ven, tam vůbec žádný východ není. Jo. To dítě se, jako když byste mu položili tu otázku, a co budeš jako dělat příští půl rok, tak ví prd, protože tam jako ono pořád jenom chtělo dál a dál růst a ono to najednou nejde, dokonce si řekne o větší, abych řekl kapesný tam v tom případě, o větší výživu, ale ono dostane míň, protože ta placenta se začne pomalinku likvidovat, vypadávají celý kotyledony, najednou dostane míň teda výživy. A když si řekne o větší prostor, tak matka udělá kontrakci, nebo ta děloha udělá kontrakci a to dítě ti řekne, bude ještě hůř. A teď jako takhle to jede dokola a teď se vlastně zhádá to dítě s tou matkou, protože ono chce víc a ono nedostane víc, protože
to prostě bude míň. A kdyby jako tenhle proces neběžel, tak tam bude dál to dítě v té matce a nedostane se vůbec ven, protože díky tyhle hádce a bude to nebezpečný. Se otevře ten porodní kanál, se vytvoří teprve a to dítě se dostane na svět. To kouká, jako to tady je, protože do té doby nevědělo, kam to vůbec bude. A nevypadá no jo, ale když je to takhle, to už jsme si prohlíželi a už jsme tak tušili, že jsou tam nějaké analogie, že se vlastně na vyšší vývojový úrovni opakují nějaké zákonitosti z vývoje v děloze, tak jsme si říkali, no jo, a co to znamená? No samozřejmě, že porodní bolest není patologie žádná, sice to bolí, ale je to fyziologická bolest, která umožňuje, aby se to dítě dostalo na svět. A to platí pro ten psychosociální vývoj úplně stejně. Takže tady je nás žen hodně, takže ty konflikty, které v pravý čas nastanou, jsou nutné. A naopak, tam, kde ty konflikty nenastanou, tak je to nebezpečný a v té terapii potom, když to rozpoznáváme, tak vlastně pracujeme k tomu, aby ty rozdíly, které mezi matkou a dítětem vždycky musí být, tak aby se jich nebáli a aby se o to tam bojovalo trochu. Protože bez toho tam to dítě bude růst. Asi mu nepůjde vždycky o fyzicky, záleží na tom pod obrazem jakého příznaku, tak někdy jde i dokonce o život, ale jde rozhodně o sociální nebo psychosociální zralost a psychosociální život a jak se má to dítě dostat z té rodiny ven. Ale tohle je jenom příklad toho, proč si myslíme, že to spolu souvisí, že ta metafora sedí na rodinu a že si můžeme odtud brát ty příklady, jak se to řeší na té úrovni děložní a co to znamená na té úrovni rodinný nebo psychosociální. A ten hlavní, když jsme se zamýšleli, co je tím klíčem k tomu, co je tam to hlavní podobný, tak to je tahle ten princip. Ten plod, nebo plod uvnitř dělohy, stejně jako dítě v rodině, musí být chráněné před předčasnými nároky, které by ohrozily ten jeho vývoj, v děloze jednoznačně, kdybyste tam najednou prostě do toho vstoupili něčím, tak to špatně dopadne. Tam k tomu, aby všechny informace, co dostává to dítě, všechnu výživu, co dostává, tak dostane ne přímo do krve, ale přes placentu, ne zvenčí, ale přes organismus maminky. Když dítě má chuť na okurku, maminka dostane chuť na okurku, sní a dítě dostane okurku. Ale bez toho, nejde to, aby si samo zašlo pro okurku. Nejde to. Prostě tohle ten princip je hrozně důležitý. No a my, když už jsme teda šli po těch analogiích, tak v jednu chvíli já jsem se zeptala, jsem říkala, nechoď no, ještě. Počkej, ještě Počkej, já ti chci říct, že nejde tohle, no, promiň. Tak jdi. No, nech mě. No, tak já. Tohle ten princip, že to obejdete, je hrozně nebezpečný, proto to my doktoři často neděláme, se těch operací jako přes stěnu břišní dělá víc, ale je to hrozně nebezpečný, protože musíte dbát, aby se tam nedostali něco, co tomu dítěti jako ublíží, abyste neobešli tu placentální bariéru. To je hrozně důležitá. No jo, jenže je tady ta otázka, co to znamená psychosociálně. Já jsem říkala, a co teda, jako, kde je v tom psychosociálním prostoru ta placenta? Co je to ta placenta? No a Vláďa se s tím nepádal, rovnou řeknu, to je ten vztah mezi rodiči. A úplně to sedělo. Protože ta výživa někdy v tom dospívání, v té adolescenci, tak tu výživu děti dostávají z prostředí, ve kterém vyrůstají, emočního prostředí, jestli je výživný, nebo jestli je méně výživný, anebo někdy dokonce jedovatý, jestli je tam spoustu napětí, tak to potom, ta analogie taky docela sedí, to znamená, jestli ta placenta je funkční, jestli umožní dozrávat těm dětem. A to zase na biologické úrovni ví Vláďa, to nevím já. Dokonce to vypadá tak, že čím rodiče jsou zdrojem toho bohatého prostoru interakcí pro to dítě, emoční, informační. Dítě se zeptá, a maminko, proč je nebe modrý, když stává, je mu 3 nebo 5 let, už možná 5. A maminka na to říká, no protože Pán Bůh stává dřív než ty a natře ho na modro. A dítě řekne, aha, a má to za hotovou věc. No a pak jde do školy, tam se dozví nějaké informace a tak přijde domů, říká, ty mami, já ty říkala, ale nám říkali a teďka zkoumá, co si o tom myslí ta máma jinak. A tak máma řekne, no je to pravda, je to proto, že tam se láme nějak, to víš, to máš pravdu, je to tím. No a pak teda to dítě zase je spokojený, protože to maminka korigovala a jednou se stane možná odborníkem na stratosféru a zjistíme, že budou 2 nebo 3 odborníci na světě, kteří to vědí, jak to je, ale
už to bude jejich vlastní informace, kterou si ověřejí, najdou, ale dlouho, než to dítě odejde z té rodiny, tak ty informace potvrzují ty rodiče, informaci přežvíkují ty rodiče. Dokonce jazyk je tím nástrojem, který umožňuje, aby to dítě ten svět postupně nabíralo. Ne hned najednou celé, ale jako když dítě neumí ještě, nerozumí tomu, co jsou daně, tak je nemusí platit. Prostě je to osobozený od toho ten moment. On ještě do 18 let je právně chráněný, že může být blbej, že? Tak jako, nebo dětský teda. Jo. No a my vlastně vám chtěli říct pár takových informací, co z tohohle vyplývá, a to jsou takový jako základní informační my jsme se na takových podobných seminářích, jako tady jsme se setkávali s námitkou, a jak vy to všechno víte, když přece jsme ve svobodné společnosti, tak přece je všechno dovolené, rodiny můžou vypadat, jak chtějí, rodiče se můžou vyměňovat, děti přece stejně vyrostou a jsou stejně šťastný a tak. Takže takovýhle otázky jsme dostávali a tak já jsem se zasekla, a protože mám ve své historii taky ještě matfis, tak jsem si řekla, dobře, tak pojďme si říct, co nejde vyjednat, co fakt platí. Tak například platí, že každý, radši už dneska neříkáme, že každý má jedinou biologickou matku a jediného biologického otce, ale že každý vzešel z jednoho vajíčka a z jedné spermie. A tam musí být taky ten otec. To nejde vyjednat, abyste ještě žádný dítě se nenarodilo ze 2 vajíček nebo ze 2 spermí. Další axiom, kde nemůžete s nikým o tom polemizovat, protože to tak je, že v každé rodině jsou vždycky jak vztahy vrozený, to znamená, že se tam někdo někomu narodil, tak vztahy získané, to znamená, že ty lidi přišli k sobě zvenčí. Typicky, pokud nejde o těžkou patologii, tak rodiče se sešli zvenčí, tam se jeden druhýmu nenarodil, tak to je vztah získaný. Zatímco vztah rodiče a dítěte je vždycky vztah vrozený. A pozor, přes děti potom ti 2 rodiče zprostředkovaně už mají taky vztah vrozený. Ale mluvíme o rodičovství a nikoli o partnerství. To znamená, v těch 2 stejných postavách vždycky jsou 2 funkce. Jedna je to partnerství, když všechno jde tak, jak má jít, tak se nejdřív ti 2 zamilujou, jsou spolu, tam vzniká to partnerství a čím je emočně bohatší, tak tím vzniká příznivější hnízdo pro budoucí děti. A pak, když se tam narodí děti, tak vzniká rodičovství, to je druhá funkce. Ti, kdo se rozvedou, tak se vždycky rozvádí jenom partnerství. Ještě žádný soud na světě nerozvedl rodičovství, to nejde. A tak jsme si dál kladli otázku, ale když jsou tam jak ty vztahy vrozený, získaný, tak to přece musí mít nějaký smysl. Tak k tomu se asi dostaneme později. A ten třetí axiom, že vždycky vypadá to triviální, ano, je to triviální tvrzení, že se dítě vždycky rodí zevnitř ven a nikoliv naopak. Pokud jde o tu biologickou realitu, tak je to pochopitelný, ale přesto v těch rodinách někdy to vypadá na té psychosociální úrovni, to vypadá někdy tak, jako kdyby to dítě bylo už zaseknutý v kanále, a protože to maminku bolí, tak kdyby mohlo říct, víš co, mami, když tě to bolí, tak já zalezu zase zpátky. Tak v tom fyzickém je to samozřejmě nesmysl, ale v těch rodinách se to velmi často děje, když maminka strádá tím, že ty děti odcházejí, tak děti prožívají, když se jich na to zeptáte, jinak vám to neřeknou, nebo neřeknou to tak často, tak prožívají pocity viny, že by měli přece jenom být mamince k dispozici, a pak hrozí, že se obrací ta životní síla proti směru času, protože tam je potřeba respektovat tu hierarchii, že dospělý je dospělý a dospělý je od toho dospělý, aby se věnoval dítěti. A ne proto, aby dítě se věnovalo rodičům. Když se to takhle stane v několikátý generaci, tak se ten rod celý se vyčerpává, ztrácí sílu. Když si probereme ty jednotlivé axiomy podrobněji, tak teda ten axiom, že má každý jednu biologickou matku a jediného biologického otce. Já jako porodník musím potvrdit, že jsem nikdy neviděl porodit muže. Potvrzuji to. Můžu to podepsat, jo. Fakt. 10 let pořád samý ženy. A jinak to nejde. Zárodečný germinativní jádro je ve vás ženách, není v nás mužích. Není to možné, aby muž porodil. Ten k tomu obsahuje trojúhelník matka dítě.
ten vrozený, to, co říkala Lída, obsahuje vždycky matku, otce, dítě a 3 vrozené vztahy, tak jak říkala. Pokud někdo z nich odejde, zůstane po něm prázdné místo, ale ono je funkční a nezaniká. To znamená, když tam opravdu ten táta není, a možná tu situaci známe všichni, tak se tam prostě nacpe babička nebo děda nebo no, on tam nikdo nenacpe, ono to funguje jako výběva a to je funkce toho dítěte. To dítě potřebuje obě ty místa, ty se od sebe liší, to mateřský a otcovský. Proto nemluvíme o matce a otci, ale mluvíme raději o funkčních místech. Tak to je funkce toho dítěte, že když z toho místa například otce ta vrozená figura zmizí, tak je tam někdo obvykle nasátej buď aktivitou toho dítěte, anebo že se tam někdo taky nabídne. A není úplně jedno, kdo to je. Takže spontánně se to velmi často řeší hrozně dobře, nikdo k tomu nemusí, žádný odborník, nikdo jim do toho nemusí nic intervenovat. Ale někdy, když se tam, protože to je situace na výsost plná napětí, emočně se tam děje spousta věcí, celý to emoční pole se tam rozkejve, je nepříjemný tam být, tak vlastně ten celý systém tam hledá zase stabilitu a pokud možno stabilitu, která je co nejbližší té přirozené funkci. To znamená, když se tam do toho otcovského místa přijde nějaký náhradní otec nebo náhradní otcovská figura, tak je to napínavý, jestli to dobře dopadne, jestli to dítě toho otce přijme a taky jestli ten otec náhradní přijme to dítě. Když to dobře dopadne, tak to může být velmi dobrá náhrada. Ale ne vždycky to dobře dopadne a hlavně ne vždycky dospělí pochopí, co se děje. Včera jsme se dívali, možná se někdo díval taky na Hamleta, starší film, nádherně natočený, opravdu je to dílo a když si všimnete toho jazyka, toho Shakespearea, to je prostě hodně dávno, popisuje tenhle proces. Jo. Tam prostě ten kluk nedovolí, aby ten nový partner získal tu matku a prostě zničí tu rodinu. Jo. To není jenom aktivita toho otce, který se může chovat dobře nebo špatně, ale taky to dítě v tom samozřejmě hraje velkou roli. Tak to dej asi dál. No. Pak jsme si kladli otázku, v čem vlastně, jak poznáme rozdíl, jak vypadají ty vrozený a jak vypadají získaný vztahy, v čem ten rozdíl vlastně je. Tak jsme tady udělali takovýhle telefonní seznam nějakých rozdílů, když k tomu něco přidáte nebo uberete, můžete udělat, ale zhruba nás napadlo asi tohleto. Je pravda, ale že teda nám to často namítají, že to je přece jedno. To přece, když chceme, tak to můžeme mít jako jak chceme, ale to není pravda. Ty vrozený vznikají oplozením, těhotenstvím a porodem. Nejde to jinak. Je tam tahleta cesta a tou biopsychosociální. A ty získaný vznikají seznámením. Buď se to povede, nebo se to nepovede. Ty vrozený jsou samozřejmý, tedy říkáme i proto přirozené, přece přirodějí tím porodem. Když to ty získaný nejsou samozřejmý. Ty můžou dobře dopadnout, ale nemusí. Do těch vrozených jsme vrženi, aniž bychom mohli volit. Mimochodem, čím dál častěji potkáváme adolescenty, kteří protestují a říkají, ale my jsme se jich neprosili, aby nás porodili. Oni nás násilím sem přivedli. A opravdu se zlobí na svý rodiče. Když to ty získaný můžeme zvolit, anebo taky je odmítnout. Ty vrozený nelze ztratit. To je taky pozoruhodné, protože mnoho adolescentů nám říká, když se ptáme na tatínka, já nemám žádného tátu. To není pravda, má, ale možná, že jeho funkce nebyla vůbec naplněná, vůbec se nezúčastnil toho procesu, ale není možné, aby nebyl. Mrtvý otec je taky otec, dokonce i po smrti jsme otcové. Jen děláme už potom méně chyb, samozřejmě, to je výhoda. Když to ty získaný můžeme ztratit, když ho nepůjčujeme, to se týká hlavně partnerství. Když se o partnerství nepečuje, tak ztrácí sílu z důsledky samozřejmě pro děti. Nebude žít sám od sebe. Když to rodičovství, i kdybyste svý rodiče nikdy nepoznali, tak pořád budete vědět a mnoho dospívajících především, ale i dospělejších nebo i malých dětí se pídí po tom, kdo je jeho otec a hledají je. Byť by už byli po smrti, tak přes všelijaký úřady. Jak už jsem říkal, tak je lze naplnit nebo nenaplnit, to jsem nechtěl.
ty vztahy vrozený, prostě hold máme smůlu, že nenaplníme a to dítě taky, ale jsou taky trvalé, i když nebyly naplněné. Prostě nelze to smazat. Když to ty získaný jdou vypěstovat z ničeho, to známe přece ze školních tříd, tam se vždycky sejdeme s cizíma spolužáky a když se potom loučíme po 8 letech, tak ty vztahy můžou být na celý život. A jak už jsme řekli, jsou vlastně ve všech těch parametrech přítomný, jsou biopsychosociální ty vrozený, protože tam ta biologická složka je. Kdežto ty získaný jsou jenom psychosociální, to znamená, že nemají tu biologickou kotvu, proto jsou tak křehký, proto jsou tak zranitelný. Proto je potřeba o ně víc pečovat, možná víc, nebo to těžko srovnávat, ale jinak pečovat, než o ty biopsychosociální vrozený vztahy. Samozřejmě, že to je docela dramatická věc, když hlubinně spojují celé generace rodů. To dítě, když se narodí, tak spojuje nejenom ty dva rodiče, ale celý ty dva rody, který sahají do nějaké minulosti a mají úplně různý zvyky, různé kultury, nebo to může být velmi dramatický, co spojí dohromady to dítě. Týká se to axiom, když to ty získané vztahy, tam se můžete přidat do úplně cizí rodiny a když vás přijme, tak může se vám tam moc dobře dařit. A jsou vždycky oboustranný ty vrozený, protože když jsem rodil své matce, tak já jsem její dítě a ona je moje matka. Nelze to udělat, takže já jsem její dítě a ona je matka někoho jiného. Je to vždycky prostě takhle na sebe navázaný. Když to ty získaný jsou mohou být jednostranný, já se můžu zamilovat a když mě ten druhý nemiluje, tak je mi to hubeplatný. Tak to vzniká zase napětí. Je to úžasný, když to vznikne z obou stran. A když to shrnete, tak a jen těchto několik bodů, tak ty vrozený jsou osudově stabilní, prostě s tím nic nenaděláte. Když to ty získaný jsou osudově labilní. Je to realita. A taky s tím nic nenaděláte. Ale můžeme s tím všelijak hospodařit a těch variant je mnoho. Dokonce to, že existují ty dvoje druhy vztahů, tak má význam mnohem větší ještě, než si myslíme, protože oni se vlastně lišejí taky tou dostředivostí nebo odstředivostí. Ty vrozený, ty vlastně vytvářejí do sebe uzavřený systémy a víme, že to je z termodynamiky, že uzavřený systém spontánně jen degeneruje, takže kdyby nebylo těch zevních, labilních vztahů, ty, které přicházejí zvenčí, tak ty rodiny zahynou. Když to je všude po světě, tak je i v přírodních národech se musí pronevěstují aspoň do sousední vesnice. My si pořád myslíme, že to je hlavní důvod, že je genetický. Ale on může být psychosociální ten důvod, protože to prostě opravdu tu rodinu je potřeba otevřít a to dělají ty druhý síly, ty druhý vztahy, to jsou ty získaný. Ty vlastně otvírají ten systém a vnášejí novou kulturu. To znamená, že vzniká na těch hranicích, a zase jsme u těch hranic, tak na té hranici vzniká vždycky originální dynamika v tom smyslu, jestli tu hranici je potřeba zpevnit a tlačit zvenčí, anebo jestli je potřeba ji otvírat okna a dveře. Rodiny, kde jsou rigidně uzavřené hranice, tak ty jsem poznala, když jsem pracovala na dětské psychiatrii, tak to jsou takový ty paranoidní rodiny, kde bývá velmi těžká psychopatologie. To jsou rodiny, které považují veškerý okolní svět za nebezpečný, takže je těžký se k ním dostat, těžký s nimi mluvit. A tomu odpovídají taky ty psychiatrické příznaky. Opačný extrém je ten, kde ta hranice je rozpadlá a typicky to bývají rodiny s těžkými závislostmi, s drogovou závislostí. Tam s těmi rodinami často není možný pracovat, ne proto, že by nebyla rodinná terapie indikovaná, naopak, ale protože není s kým pracovat. Takže tam jsou rozsypaný jako písek a tam jsou spíš poruchy chování, tam je zase jiný způsob, jiný druh příznaků upozorňuje na to, že těm dětem se nedaří. A někdy to má mírnější podobu, já znám rodiny, kde prostě každý den znova nikdo neví, kde bude spát, jako v který posteli. Pokaždý spí každý někde jinde v rámci bytu, tak takový chaos jako je příjemný, v pubertě zvláště příjemný, ale pro stabilitu toho chování těch dětí to příjemný není. A ten třetí axiom, ještě abychom se dostali kousek dál,
tak ten vlastně nám ukázal, nebo ten nás vedl k tomu pochopení rodiny jako procesu, který trvá třeba 18-20 let a ve kterým se vyvíjejí žena, ta matka, otec a to dítě. A to dítě mezi těma rodičema osciluje. Na začátku v té první třetině je častěji blízko ty matky a tady je to vlastně ochraňovaný tou matkou a pak si začne všímat trochu táty a táta bývá náročnější, smradlavější, tupější vlastně. My jsme vrozeně tupější, to není nějaká jako naše vada jako mentální. Dokonce, když se dělal výzkum jazykovědnej v 70. letech, po celém světě je obrovský výzkum, který bádal, jak mluví otcové a matky s dětma, tak se ukázalo, že málo která matka neodpoví už na první otázku dítěte. A co byste řekli otec? Jo? Ten neodpoví, málo který otec odpoví už na třetí. Jo? A žádná matka téměř jako nemine svoje, nebo každá matka pozná svoje dítě podle hlasu, jako ze záznamu, téměř žádný otec nepozná své dítě. Jo? A je na to taková teorie mostu, která říká, že otec tvoří most pro to dítě tím, že je obtížnější pro dialog s tím dítětem, tak nutí to dítě, aby se víc vynasnažilo, aby opakovalo svoje dotazy, aby si umělo toho tátu pro tu komunikaci získat, takže to není naše blbost. Ono opravdu tím roste to dítě. Dokonce my víme, že dítě s tátou, a holky to nevíte, ale ono se chová statečněji, než když je s váma. Když to dítě zakopne maličký, když se učí chodit a padá, tak takhle skenuje, kdo je v okolí. A když doskenuje k matce, tak začne řvát, jako když ho na nože bere ještě než dopadne. Protože si žádá soucit, ale když tam nejde otce, tak dopadne, řekne bác a zase jde. Jako jo. A to je tak všechno. Ale ono se chová statečněji a možná se překonává, což ho vyčerpává. Takže pak si jde zase odpočinout k mamince. A k tomuhle, co vám říkám takhle zkratkovitě, tak je ta oscilace strašně důležitá. A to dítě si osciluje jak potřebuje. Když má to dítě oba rodiče doma, tak si o to vůbec nemusíte starat a to dítě si to zařídí samo. Vy to samozřejmě můžete trochu moderovat. Některé děti se kutálejí k té mamince příliš ochotně, tak pak je důležitý, aby ten otec taky zasáhl a omezil tu péči pro to dítě a ne, že vyčítá matce, že ona je v nepořádku a že ona by měla. Tam vlastně to funguje tak, jako v muzice, když máte stereopříjem, tak přece je ta muzika kvalitnější než monopříjem, protože se vám v hlavě tvoří prostorový věm a ty děti to mají stejně. Ta matka hraje jinou muziku, ten otec hraje taky jinou muziku, ale důležitý je, aby ty dvě bedny mezi sebou se nehádaly, která hraje líp. Protože ten rozdíl je tam právě důležitý, když bychom to zase přirovnali k plus a minus polu v elektřině, tak by tam vůbec neproudil proud. Takže to dítě si, když potřebuje si odpočinout, tak je fajn, když má maminku k dispozici pečující, převážně pečující. Když tam ten otec není, tak ta matka to musí uběhat obojí a taky na ty děti musím zařvat, aby byly včas v posteli. Ale to využívám svoji mužskou vlohu, kterou samozřejmě taky mám. Ale když to ta maminka přehání, nebo to dítě s tou maminkou, když to přehání, tak je tam od toho ten otec, aby rázně se postavil do dveří a řekl 9 hodin a mazej do postele. A maminka si může odpočinout. Tam je hrozně důležitý, aby ti dva byli sehraní, tak ještě, jak my pořád pracujeme s těma metaforama, tak ještě jiná je, auto přece dobře jede, když má plyn i brzdu. Takže a když jsou ty plyn a brzda dobře sehraný, tak jede dobře to auto. Blbý je, když nejsou sehraný, anebo nejhůř, když byste šlapali na oboje současně. Ale o tomhle vás hodně informoval a dal vám nalivárnu Marek Herman minule, takže vám říkal, jak my chlapi máme být a jaký jsme. A je pravda, že my jsme generace mužů, kteří zažili takový direktivní otce, možná, že jste mladší než já, tak už třeba ne, ale my jsme možná z toho ustoupili. Jednak je mnohem pohodlnější svět, a jednak my nechceme být ty hnusný, co jako ty děti je nemají rádi. Takže my se z toho často vyvlíkáme a prostě jsme na ně hodní, ale pak musí jako přidat ta matka. Jo. A protože ty samé schopnosti má i máma, i táta, my je máme obojí, ona má taky jangový síly, já taky. A je lepší, když je mám já v převaze, protože jsem pro ně vybavený hormonálně a všelijak.
a je to lepší. A dokonce i to mládě pozná, když zabručí táta, spíš, než když jako piští máma. Jo. Takže má to své výhody, když to děláme každý, to je potřeba. Každý mládě rozezná samce od samice a čím je to dítě mladší, tak to má úplně stejně. No. A tady chci ukázat, že ten uzavřený prostor, kde opravdu to dítě spravedlivě vůbec ještě neví, ono chodí už po světě, ale vlastně si neumí představit v 6-7 letech, že by žilo bez těch rodičů. To není možný pro něj. A jakýkoliv změny, které dochází, třeba se musí jako střídává výchova, tak to dítě je pod tlakem stresu. Dobře, 3 dny při každém stěhování trvá, než se znormalizuje jeho stresový systém. Takže mozek opravdu trpí tím, když se to dítě jako v některých případech to rodiče zařídí tak, že když už se musí rozejít, že nechají děti v původním bytě a u těch dětí se střídají rodiče. A zkuste si představit, vždycky je to hrozně pro ty dospělí namáhavý, ale to je to, co potom ulevuje těm dětem. Ale udělat dobrý prostředí tak, že ten, který ho už jako nemusím s ním být v jednom prostoru, tak když tam ten týden hospodaří v tom bytě jinak než ten druhý, tak to chce hodně velký morál, aby a oběť v tom nejlepším slova smyslu, nikoli victim, ale sacrifice, protože ty děti, když to dokážou, ty dospělí, tak to je to, co jim prospívá, protože jinak ta věčná adaptace, zkuste si vy dospělí, nebo zkusme si my dospělí mít 2 domovy, to nejde. Když už jsme použili tu metaforu ty placenty, tak se podívejte, jak to dneska vypadá často a to, co je asi zdrojem velkého neklidu. Říkali jsme, že ta fetomaterální bariéra musí být zachovaná, to znamená, že informace mají proudit přes rodiče nebo tady přes placentu. Říkali jsme, že není vhodný dělat tu injekci přes tu stěnu děložní, ale podívejte se, co se stane, když tam do těch dětských pokojíčků zavedete internet, a to úplně obchází celou tu naši mateřskou bariéru. A co oni se tam dostávají jako za svinstvo, ty děti. A oni si to ještě navíc sami organizují, takže si vzájemně navádějí, co mají vidět. A šokujou se tím, co strašlivého na tom internetu uvidějí. Oni tím samozřejmě fetujou trochu ty svoje hormony, které jako zrušení existuje, i pro ty děti je to jako nějak jako přitažlivý a dokonce na tom jsou závislí často, ale že by to prospívalo jejich vývoji, to teda neprospívá. Kdybychom vám mohli něco přistrčit jako k čtení, tak je výborná tahle knížka Držte si své děti, která je z roku 2004 a napsali ji 2 kolegové kanadští, lékař dětský a psycholog dětský. A kdybychom tenkrát si byli mohli přečíst, tak bychom jim nevěřili. Ale dneska už je to u nás taky tak. Ty děti se hrozně brzo, kolem 10 let, odpojují od svých rodičů nebo přestávají být rodiče autoritou, vlastně se de facto odpojují od ty placenty těch rodičů a navazují se na svý vrstevníky přes sociální sítě. Nebo ve třídách taky. A tam si teda opravdu ale masivně ubližují, protože oni si vzájemně chtějí poskytovat ty rodičovské funkce, ale to prostě nejde, oni jsou ještě nezralí. A tam vzniká ten tlak na ně, proč, nebo co oni tam jako snášejí. Rozhodně nejde nic zobecňovat, takže samozřejmě je spousta rodin a dětí, který když takhle zalezou do těch pokojíčků, tak když zůstane dobrý vztah s rodiči, tak si se potom s rodiči povídají, když jsou rodiče pozorní, tak to samozřejmě nemusí vůbec škodit, prostě ten rodič je ten, který rozhoduje o tom, jak tenhle ten nástroj používat. A nebo jestli tady učitele, tak učitele zkrátka všichni dospělí. Ale jakmile, a bohužel my to v těch ordinacích vidíme, že se to stává, že si toho nikdo ani nevšimne, že ty děti žijou, zvláště v tom dospívání, tak žijou dvojí život. Jeden je v těch pokojíčkách na tom internetu. K nám se dostávají děti, který vůbec potom neumějí se běžně bavit s vrstevníky, prostě to nemají naučený, vůbec si s tím nevědí rady. Takže jsou to děti trpě osamělostí, jsou úzkostní, jsou depresivní, sebepoškozují se, protože prostě nemůžou na tom světě vydržet, nemají vůbec žádnou budoucnost, neprožívají žádnou budoucnost. A můžou mít rodiče docela dobrý, ale rodiče jsou v přízemí a to dítě je v pokojíčku někde v patře a vůbec netuší, co se tam děje. A potom si všímají až těch symptomů a nevědí, kde se to bere.
Jenom rychlá ilustrace ke konci, když to dítě, jak jsme říkali, spojuje tyhle ty dva rody, když to dobře dopadlo a tyhle ty se mají rádi a dítě se narodí, tak tady jsou babičky, dědečci, prababičky a teďka se jako navštěvují, oslavují Vánoce, Velikonoce, všechno, co jde, dušičky a je to prima, jo, můžou se obohacovat. No ale běda, jakmile dojde tady k tomu rozdělení, což jsme taky všichni nějak zažili, prostě je to velmi častý, 50% rodin se rozchází a my nejsme ty, kteří by říkali, nerozcházejte se. Jsou rodiny, které když se nerozejdou, tak se tam pozabíjejí, to prostě nejde. Tam jde o to, aby jsme pečovali o vztahy tak, aby jsme se nemuseli rozcházet, ale neznamená to, že se nemáme rozvádět, když už to dál nejde. Jo. Ale podívejte se, co se stane. To dítě je trhaný na dvě strany těma rodama a dělá to prostě drama, což je ještě složitější, když tam přijdou do toho noví partneři a co pak, to ještě jde noví partneři, ale noví děti. To je teprve drama. Tady najednou... Možná, že byste nemusel říct, už chápu, že máme čas, ale zkusme ještě tenhle obrázek ho vrátit a spíš ho vysvětlit, protože jinak není vidět, o co se jedná. Tady jsou zvýrazněny tím silným zeleným, jsou zvýrazněny ty vrozené vztahy. Když tam přijdou noví partneři a jsou tam ty dvě původní děti, takhle, tady jsou ty... No, já ti posvítím. No. Zase zvadlo, no, je to tak. No, nevadí. Má si brát pořádný nástroj. No, asi líp mačkáte. Děkuju. Jasně. Tady ty dvě děti mají tady ty vrozené vztahy s těmi rodiči, tady je to od mateřský a tady to otcovské místo. A když se partnersky, tady zatím je schovaný to partnerství původní, tak když se partnersky rozvedou, a tady je nový partner a tady je nová partnerka, tak tady vznikají, zvlášť v těch střídavých péčích, tak vznikají ty získané vztahy a tam je to, jak jsem říkala, napínavý, jak to dopadne. Některé děti, jim tak záleží na tom, aby se rodičům dobře dařilo, že si ani nemusíte všimnout, že to dítě vynakládá veškerou sílu, aby to vydrželo, ale ve skutečnosti to vydržet nemůže. A to jsou děti, které potom všelijak somatizujou, anebo se to projevuje prostě jakýmikoliv příznaky, které nemusí být na první pohled srozumitelný. Ale je to velká námaha pro ty děti. Ale podívejte se, tady ještě to nějak jde, tady ještě se to nějak... Tady, když si to zorganizují tak, aby ty děti měly dostatek kontaktu s nimi jako s rodiči, tak ještě to uspořádání může být dobrý. Ale podívejte se, co se stane, když se založí tady další rodina biologická, protože se tady narodí dítě a tady se taky založí biologická rodina, tady další děti, které mají ty vrozené vztahy tady. To znamená, že tyhle ty děti mají úplnou rodinu, tohle dítě má taky úplnou rodinu, ale ty děti zůstanou viset mezi oběma rodinama a trochu nevědí, čí jsou. A to všechno jenom si zkuste představit především to prožívání těch dětí, to není vidět. A čím jsou děti ukázněnější, tak je to míň vidět. Nemusíte se k tomu vůbec dostat. Je to hodně častá situace, nebuďte proto smutní, takhle to prostě chodí a tak, jenom na to musíme pomyslet, když potom se staráme o potíže z těch dětí, abychom přece jenom ty nevýhody trošku doladili a byli k dispozici. Tohle je pak otázka sociálního porodu, který přeskočím a asi přeskočím co ještě, protože máme hodinu skoro a tady vám necháme ty otázky, jo. Protože já myslím si, že otázka, a já ji přečtu, já za medicínu musím říct, že medicína o tomhle nic moc neví. Já vím, že to je těžký, ale medicína se prostě stará o biologický substrát nemoci. A na to běží většina výzkumů. Ty psychosociálně vedený výzkumy jsou vzácnější a zdaleka nemají takový respekt jako ty velmi dobře dělaný výzkumy, dvojitě zaslepený, to můžete udělat leda na léky. Třeba když chcete porovnat, jestli je účinný lék, tak dvojitě zaslepíte a teďka podáváte sebedražší léky a máte pokus, který má validitu. Ale nenajdete nikde ve světě dvě stejné rodiny, abyste mohli udělat pokusnou rodinu. Nejde to. Takže tyhle stavy se nedají zkoumat tím klasickým způsobem. To, co děláme my, jak o tom referujeme, tak tomu
se říká vlastně terénní výzkum. To je něco, co lze udělat třeba v antropologii, tam je to oficiální, medicína na nás kašle, v tomhle smyslu nás nerespektují, ale samozřejmě tím, že se už nevědí rady moc s některýma těma případama, tak taky nám je jako rodinným terapeutům svěřej ty pacienty. Ale ve skutečnosti je těžký dostat se do toho výzkumného procesu, protože tam prostě není ta psychosociální vrstva zahrnutá obvykle. No a pak je otázka, jak působí přesexualizovaná společnost, nejen teda na dospívající, ale už na malé děti. To je to, co jsme říkali. To je obrovská otázka na zvláštní přednášku, ale my se s tím setkáváme jako na běžícím pásu. Například jsme potkali malou holčičku, kolik jí bylo, ještě nechodila do školy, stačilo, aby starší kamarádka jí řekla, jak vypadá S, jak vypadá E, jak vypadá X a poradilo jí, aby šlo na počítač tatínka, aby si to tam vyzobalo a dostala se na pornografické stránky. A přišla do péče až po mnoho let později, kdy byl potíž s nějakým jakýmkoliv vývojem sexuality. No a ta první zkušenost její byl hrozný pocit hnusu. Tak si představte, jak malá holčička do takového krásného vztahového rámce do zamilování ona vstupuje s takovouhle zkušeností a to můžou být děti z velmi dobrých rodin. Prostě rodiče o tom nic nevědí. A mně připadá, že ta sexualita se válí po chodníkách, kudy jdete v reklamách a tak. A děti se nutně na to musí nějak reagovat. No, myslím, že reagují s tím nevědí rady. Odporem. A když nemají to držení, říká se tomu holding, když nemají to držení těch dospělých, kteří jsou s nimi v dobrém kontaktu a zprostředkovávají jim, o co se jedná a překládají jim to a chrání ho, tak tyhle děti jsou ve větším bezpečí, než když děti jsou tomu vystavený spontánně a vlastně se o tom nemusí vůbec vědět. Ano. Tohle ten další otázka je, jestli víme, jaký vývoj na děti má to předčasné oslabování, o tom píšou ten Neufeld a ta kniha těch Kanaďanů. Je otázka, jak stíženou nebo usnadněnou orientaci má dospívající, který řeší velmi těžký vývojový úkol, ta krizi, která je přirozená, kdy řeší identitu versus konfuzi rolí. To je mnoho let známá jako vývojový úkol kolem 14-15 let a ty děti najednou vyrůstají v prostředí, ve kterém je naprostá konfuze, tedy chaos v rolích. Takže kdo je žena, kdo je muž, jim není úplně jasný. Teď se ještě musí hlásit k nějakým ideologickým jako skupinám a velmi často prostě v tom bloudě, nebo my skoro dneska neděláme nic jiného, než s rodinama s poruchama vývoje identity. Otázka je, jaký vliv na bezpečné zrání dítěte mají traumatické ztráty, to jsme už o tom mluvili, výměny rodičových postav, nebo jak mohou nakonec rodiče sami plnit ty úkoly, které z toho separačního procesu vyplývají, když sami často máme dluh v tom, protože jsme taky sami nějak museli se dostat z té rodiny na svět a ne vždycky to bylo úplně úspěšný, samozřejmě. No a možná poslední, nebo ještě ne, jaký vliv na společnost mají sociální sítě, to o tom se začíná spíš uvažovat, ale protože velké firmy, které jako zhodnotili náš volný čas díky těm sociálním sítím, tak se nechtějí pustit tohle kšeftu, tak budou tvrdit do nekonečna, že to vůbec žádnou škodu nedělá, ale my víme, že to dělá škodu. A pak je otázka, jaký vliv na výchovu dětí v rodinách mají ideologie samotné, protože existují ideologie, které prostě hlásají takové pitomosti, jako že jedno, jestli je člověk muž nebo žena a tak. Takže tohle jsou otázky, které vám necháváme před očima a teďka asi je čas na vaše otázky. Vím, že jste zamýšlení, tak zkuste přemýšlet o vaši otázku. Třetí mikrofon asi nebudeme mít, že jo? Já zajdu, jak mě budete chtít. Řekněte, jsem tady, poběžím. My jsme vás utloukli našimi keci, tak jsem zvědav. Nebojte se zeptat, žádná otázka není špatně. Co jsme zapomněli říct, v čem vám šlapeme na kuří oko, co je jinak, než říkáme. Ano. Jestli byste trochu mohl přiblížit ten sociální porod. To je v těch 18 nebo v té době, kdy to dítě odchází, je to tak? No právě, my jsme tady mluvili o... Sociální porod rychle přeskáču takhle, protože ten prostě je
to je tohle. Tam ta poslední klička mezi mámou a tátou je někdy mezi 12. a 18. rokem. A je to skutečný drama. Tam, kde jste viděli ty oscilace, to jsou přirozeně, prostě to dítě si takhle vybírá, tak tohle je taková zvětšená poslední oscilace. Zase vemte to, že je to didakticky zjednodušený, ten proces je samozřejmě chaotický, takže to lítá tam a zpátky, ale v zásadě ta tendence je dobře, když jde to dítě zevnitř ven, jako z toho jako tím porodním kanálem, a tohle je vlastně takový trochu porodní kanál. To znamená, že to dítě v tom, když vy si, máš tam někde ty razítka? Ne, nech razítka. No, ale já bych je potřeboval. Potřebovala bys je, tak já tě tam dám, ale Lidu je to složitý. Já jsem potřeboval zůstat u toho obrázku. Ženy jsou prostě takové. Tadyhle. To znamená, že my jsme vlastně tadyhle v tomhle, někde tady začíná ta puberta, tady někde se jde do školy, tady začíná ta puberta a jak vidíte, tak ty oscilace jsou vždycky mají někde důraz. Tak tady, podobně jako v tom dětství, tady v tom období samozřejmě je dobrý, když dominuje maminka a ten táta to tam všecko jistí, ale pak tady přijde důležitý období kolem 6 let, kdy taky už táta, když v tomhle období, když se rodiče rozejdou, tak to není moc výhodný, když ten táta zmizí, ale pak se to dělí holky spontánně, to není tak, že by to byly nějaký, že to je konstruovaný nějak sociálně, prostě to děti si to sami takhle určují, tady vznikají ty holčičí party a tady vznikají klučičí party. My máme 6 vnoučat a když se nastalo tohle období kolem 8 let, tak se, jsou to 3 kluci, 3 holky, do té doby báječná parta, najednou se na dveřích dětského pokoje, kde spali kluci, objevil nápis Pipinám vstup zakázán. A rok spolu nemluvili. Tak, ale když jdeme k tomu sociálnímu porodu, tak ten začíná někde tady a má taky nějaké zákonitosti. Tady v tomhletom období, když dítě začne vnímat svý tělo a svoji psychiku, do té doby to nevnímá, tak když to začne vnímat, tak si začne taky uvědomovat, že to tělo teda je asi, jedna holka si zoufala, že ona snad patří jen k polovině lidstva, že to je hrozně nespravedlivý. Ale tak je to, prostě tak to je a jde o to, aby se s tím nějak vyrovnala, aby dokonce jí to bylo časem příjemný. Tak, no ale v tomhletom období vlastně je to s klukama taky tak, že ta maminka je tam hrozně důležitá, protože tady probíhá zasvěcení do dospělého ženského světa. Už to není holka dítě a už ten kluk taky vnímá maminku jako sexuální objekt, ať to a ví nebo neví, tak ale už je dobrý, aby maminka před ním nechodila úplně v negliže. A tak jsme se dostali do té poslední třetiny a stejně tak jako v biologickém porodu se říká poslíčky, to jsou takový ty vztahy, které ještě nic neznamenají, tak tady to je taky tak. Najednou tam vznikají ty konflikty, o kterých jsme mluvili. No a když to hodně zjednodušíme, protože nemáme moc času, tak tady je to dítě, ať už je to kluk nebo holka, tak se zasvěcuje do světa matky. Když to tady začne, říkáme, že je to oblast anorektické stagnace, protože tohle nás naučily rodiny s poruchama příjmu potravy. A tam se ukázalo, že vlastně ta anorexie je mladší vývojová fáze, než když potom se dostane už do bulimické fáze. Tak proto to takhle nazýváme. Ale tady hlavně je důležitý, že teda potřebuje zažít s maminkou nerušeně od tatínka důvěrný vztah. A maminka je bezpečná dospělá osoba, myslím eroticky a sexuálně bezpečná dospělá osoba. A když tady se to naplní, tak tady vznikají, v tomhletom místě vznikají a je důležitý, aby tam vznikaly ty konflikty, protože dítě už má maminky dost a matka možná toho dítěte taky nejlepší, když to je pro oba stejně, tak už ho vypuzuje ven, už chce mít taky nějaký čas pro sebe. Moje matka mě pronásledovala s hřebenem, takže jsem opravdu nesnášel matku. A když se tohleto nasytí, tak pak je hrozně důležitý, aby tam někde byl táta, který je lákavý, který dělá věci jinak než maminka, takže najednou se to otočí, zatímco tady ty holky tak jako nezřízeně říkají, že ten je úplně, jako máme táta debila, nebo o tom mi nic neříkejte, ne, ten by vůbec nikdy nepřišel, když říkáme, aby teda přivedla taky tátu.
tak najednou se to tady se to znejistí, takže v této fázi, v té první a druhé fázi, tak tam bývá největší napětí a největší potíž, jak to udělat, aby pustila maminku a přijela tatínka, když je to holka. A když je to kluk, tak samozřejmě taky, ale ono to vypadá, že kluk to má jinak než holka. Ta cesta je stejná, ten porodní kanál je stejný, ale právě proto, že je to holka a ne kluk, nebo kluk a ne holka, tak je to úplně jiný. Protože tady to zasvěcování u holky je homoerotický zasvěcení, zatímco u kluka je to heteroerotický. To je úplně jiná situace. Já jsem klukem nikdy nebyla, ale moc jim to nezávidím. A tady naopak potom, když se přibližuje to dítě a tady dochází k zasvěcení do mužského světa, kde reprezentantem mužského světa je prima, když je pořádnej dobrý otec, protože pokud je jen trochu normální, tak to je jediný, zvlášť pro holku, jediný sexuálně bezpečný chlap na světě, který může opravdu vztahově zasvětit do toho, co to znamená mít vztahy a žít a pracovat v mužském světě. A když tohleto všechno proběhne, tak zase tady už se to naplní a pak je tady už to dítě zralý pro prvního partnera, ve kterém je velká pravděpodobnost, že se bude chovat dospěle. Bohužel velmi často vídáme a po světě bloudí spousta lidí, kteří ještě jakž takž prošlou tou maminkou, ale když ten otec tam chyběl, tak potom tu fázi minou. A tady, když potom najdou dalšího partnera, tak ve skutečnosti, aniž to tuší, tak je to trochu vlastně náhradní tatínek. Tam ještě já dodám promiň fyziologickou věc. Ten proces, když se ptáte, kdo začíná vlastně nástupem puberty tím, že se jednak zvýší hormony jako pohlavní, takže se začne to tělo vyvíjet, ale především se aktivuje vegetativní nervový systém jako šíleně úplně. Kolegové, když jsem říkal, že ten výzkum většinou je biologický, tak jeden výzkum je taky biopsychosociální na tohleto téma. Kolegové v Americe si v LA pronajali výklad na velmi rušné ulici, tam napsali podívej se, a do výkladu postavili židli a na židli posazovali na hodinu pokusné osoby od 10 do asi 18 let. A měřili jim před pokusem, jaký mají hormony stresový, jak jsou stresovaný a po pokusu. Tak 10letý, 11letý děti, to byla sranda, vyplazovali jazyk na kolem jdoucí, dělali grimasy, měli z toho srandu, žádný zvýšení stresových hormonů nezaznamenáno. Ve 12, ve 13, když už taky začalo zrání toho těla, tak najednou vyletí ta citlivost vegetativní nervové soustavy hrozně vysoko a ty děti jsou pod obrovským tlakem stresu, jakože jsou viděný. Takže to, jak se ty holky halej, jak chodí v těch mužských hadrech, jak zalejzají, jak se nechtějí nechat vidět, to je proto, že jsou pod obrovským tlakem, jo, ten vnitřním. A ten je nesnesitelný, takže jim to nemějte za zlý, když začnou chodit jako naše vnoučata. Já to moc ráda vidím a říkám tomu myší kožíšek z té pohádky, protože je potřeba, aby ta holka dozrála v klidu neviděná a pak najednou je hrozně hezký, když se vyloupne a dělají potěšení, že se na ní chlapi a kluci dívají a zkouší nosit nějaký výstřihy a tak. Ta proměna je opravdu kouzelná. Když to tam stagnuje, tak to tam zůstává a je to potíž a je potřeba si prohlídnout ten kontext kolem, co se to tam děje. Ta fáze, kterou tady říkáme homoerotická nebo heteroerotická, tak je opravdu velmi silná a představte si to jako zamilovanost. A je to velmi silná zamilovanost a nemusí mířit jenom třeba k matce u ty holky, ale taky k paní učitelce nebo ke kamarádkám. A ona to dneska, dokud jsme ani nevěděli, co je lesbická láska nebo co to naplňuje, tak si ty holky toho ani nevšimly, prostě rovnou navazovali ty vztahy, chodili spolu za ruce a nic si o tom nemysleli. A dneska se rovnou klasifikují jako lesby, nebo ty kluci, když jsou v další fázi, tak se rovnou klasifikují jako homosexuálové, ale přitom oni jsou jenom v té fyzické vývojové fázi, ve které je potřeba se navázat na člověka stejného pohlaví. To je ta homoerotická fáze vývojová a neznamená to vůbec nic a když to dobře projde, tak ten člověk potom může být klidně psychosexuálně zralý. Pojďme se ale bavit o dalších otázkách, co máte ještě. Tohle bylo ve vší stručnosti, se omlouváme za tu stručnost. Že mají být pozorní a trpěliví, že se nemají bát konfliktů, že mají trvat na svém a přiměřeně se rozčilovat, když už je to potřeba.
Nesmíte je rozmazlovat pořád. Tak. No, my jsme hrozně upovídaní a máme už na diskuzi jenom 10 minut. My jsme domluveni s panem organizátorem, že případně, to záleží na vás, Když budete mít otázky, ano. Když nebudete diskutovat, tak můžeme jít domů, ale říkali jsme, že tak do těch 7 hodin my máme To vypadá jako vyhrožování, ale není. Je to na vás, ano. Co děti a chytré telefony? Zakázat, povolit, regulovat, pouštět v základních školách telefony do tříd a tak dále. Víte co, já si myslím, že jste dost dospělí a že můžete o tom uvažovat a ta pravidla tvoříte vy. A to, co jsme vám tady říkali, tak jsme vám neříkali, co máte s tím dělat. Protože ta svoboda dneska je opravdu taková, že když budete brát vážně to, co jsme vám říkali, tak se v tom určitě budete umět pohybovat, jak potřebujete. Možná nápověda je, že jsou státy, které už to řeší. Austrálie zakazuje na školách mít ty telefony. Jsou místa, kde si to lokálně jako řeší. Myslím si, že těch důkazů, že to těm dětem škodí, když je to nadužívaný a když těch hodin, dneska je průměrný počet hodin na tom telefonu, myslím 8 hodin nebo 13 hodin, už nevím přesně, kolik to je. A to prostě brání všemu ostatnímu. Jo. Mozek chce ty data mít, protože pohyblivý obrázek je lepší než nepohyblivý písmenka. Tam musíte pohybovat očima, je to namáhavý, ale ono se to pohybuje samo, takže mozek jako to vyžaduje. A má z toho plezír, z těch obrázků, z těch dějů tam. Takže je to přitažlivý, ale že by to bylo jako dobrý, to moc není. Ale to, jak s tím zacházet, to je fakt na vás, abyste si vymínili třeba, že to budete dělat společně, že bude nějaký čas na to vymezený, že budete vědět, co tam dělá ten člověk, to dítě a tak. To samozřejmě úzce souvisí s tím, kolik času strávíte se svými dětmi, ale nikoli v takové jenom, že jste v jednom prostoru, ale že opravdu si spolu spokojeně povídáte. Jako například dát úkol, aby dcera s otcem trávila společný čas, tak to je, někdy to bývá úplně nesplnitelný úkol. A ještě to zadání je takový, že to musí bavit vás oba dva. Takže když půjdete spolu na nějaký koncert, který bude bavit tebe, a táta se tam bude nudit, tak to není splněný úkol. Když naopak půjdete na vážnou muziku anebo na fotbal a tebe to nebaví, tak to není splněný úkol. Takže dbát na to, abyste s těma dětma pořád měli uspokojivý vztah a ten nevznikne, jako vytvořit vztah, který je funkční, tak to vyžaduje čas a vyžaduje to čas kairos. Jak známo, tak filozofie mluví o chronosu a kairosu. Chronos je čas termínu, se musí v 7 stávat, v 8 být ve škole a tak dál. Tak to je ten chronos, ty povinnosti, ale kairos je čas ke zrání. To znamená, jako to my ženský přece s tím máme všechny zkušenost, když se narodí miminko, tak rozhodně nemůžeme čekat, že miminko se bude nám přizpůsobovat, kde má spinkat, kde má kakat, kde má papat. Prostě my musíme být k dispozici tomu dítěti a přizpůsobovat si jeho tempo. Některé děti mají rychlejší tempo, některé mají pomalejší tempo. A když máme 3 děti, tak dokonce každý dítě může být jiný. Ale ten čas kairos, ten z těch rodin hrozně mizí. Velmi často stačí jenom taková otázka. A když se v neděli ráno probudíte, když se vám naposled stalo, že jste nevěděli, co celý den budete dělat a že budete dělat jenom to, co zrovna, na co budete mít chuť, tak ty rodiny se většinou zamýšlejí, ale vůbec se nemůžou vzpomenout. Prostě to v těch rodinách vůbec neexistuje. A existují statistiky, že průměrně rodič s dítětem, nevím, jak vypadal ten výzkumný vzorek, ale že rodič s dítětem tráví zhruba 4 hodiny denně. No to je strašně málo. To pak tam ta životní síla nemůže vůbec proudit. A to, co Vláďa takhle ukazuje, tak pojď na to, ať nás vidět. Obvykle Vláďa rád ukazuje, jako když jeden z nás je dítě a jeden je rodič, když se budeme takhle držet, tak ten rodič...
tlačím na to dítě, ale mám tam tu vazbu, tak ho tvaruju. Když ta vazba tam není a já v něj zatlačím, tak ho odstrkává. Malý rozdíl, ale to dítě je podstatné. Bez té vazby je vaše výchova k ničemu. Když jsem říkal na začátku, že neradi jsme tady a že neradi přednášíme, tak se obávám, že jsme to naplnili, protože jsme vás zastrašili. My nechceme, abyste byli ustrašení, abyste si říkali, co zase ještě jsme provedli. Nic, prostě buďte klidný, nic se nestalo. Takhle to chodí a děláte, co děláte, stejně to na pozadí běží tohleto. A zkuste se ještě zeptat, ať neodcházíme my sklesle, že jsme vás zničili. Ano, ne. Ano. Když se tam říkala, že vlastně tam chybí ten otec a pak vlastně si ta dívka hledá jakoby toho náhradního otce v tom partnerovi, tak jak to potom funguje, když vlastně tam synovi chybí ten otec? Jako jestli tam potom v těch partnerkách jako nějak to, jak se tam zobrazuje nebo zrcadlí? To je stejný, to neběží to jenom v té sociální vrstvě, ale on to žije v tom prožitku, takže to je spontánní děj. Já jsem měla tátu, který mu zemřel jeho otec v jednom roce. A když mu bylo 50, tak se mi svěřoval, že teprve teď nějak mu dochází, že mu vlastně celý život ten otec chyběl. Musel to otcovství sám vymyslet, sám nějak ho vytvořit. Pokud vím, tak měl nějaký hodně asi o 10 let starší bratrance, tak myslím, k těm se takhle stahoval. Jsou to kluci, který, když mají štěstí, tak mají kolem sebe nějaký trenéry nebo nějaký, který milujou, protože prostě ten chlap z něj udělá toho chlapu. Ještě žádná ženská nevychová z kluka chlapa. To nejde. Ano. Právě, takže tam, kde tohle, my vám ukazujeme ten řád na dně chaosu, ale ten chaos je jako běžnej, ale když tohle budeme vědět, tak budeme se chovat tak, aby ty děti měly podmínky co nejbližší tomu přirozenému, tomu, co potřebují. Taky ty děti mají v sobě vrozený temperament a některé děti, které prošly dětským domovem a tak potom se vyvíjejí velmi dobře. Na to dělal výzkumy Zdeněk Matějček, to byl psycholog ještě o generaci starší než já, můj učitel, takže tam, když já jsem s ním spolupracovala na nějakých těch výzkumech, tak ty výsledky to bylo asi 60 nějakých položek a když se to dalo všechno dohromady, tak se ukazovalo, že asi polovina dětí z dětských domovů, který vlastně se narodili jako nechtěný, tak to nechci teď zdržovat, takže dopadala dobře, prostě založili svoje rodiny a prospívali docela dobře. No jo, ale co ta druhá polovina? Takže v těch asi 60 položkách to byli lidi, kteří hůř zakládali rodiny, bylo tam víc kriminality, víc nemocnosti, právě neschopnost udržet dlouhodobý vztah a tak dále. Děkuji, dobrý večer. Já teda jenom, pokud není dotaz na rodičovství, kterému to je převážně věnováno, pokud není, tak já se... No. Ale to je hezká otázka, protože na druhé straně bojujeme s přelidněním, tak možná, že to je dobrý trend, ale když je ta porodnost těch evropských států 1,2, tak taková porodnost už je na vymření, protože znamená to, že další generace bude mít jenom 50% matek. Ale to neznamená, že to máme zachraňovat. Přibývá dětí, kteří jako opravdu jako dlouze hledají, jestli do toho mají jít nebo ne, a konec konců i my sami jsme přece čekali, nebo tak některé děti se rodí, takže experimentujeme a přijdou na svět děti, ale pokud máme čas a nedonutí nás nějaký nechtěný těhotenství k tomu, tak to zraje u každého z nás nějak. Já jsem k němu přišel až někdy 27 letech k tomu pocitu, že by to bylo v pořádku. Tak dřív byly děti často, jako přišli na svět kolem 18 let těch matek, protože prostě experimenty a nedostatek antikoncepce a neskušenost vedla k tomu, že otěhotněli, vzali se a prostě vychovávali v té svý jako
naivitě a nezralosti ještě dětí a taky to nebylo vůbec špatně, tak všechno to je dobrý. A mně se zdá, že ten trend, že se to oddaluje, není špatný, akorát biologicky to pak dělá trochu problémy, protože ve 40 už to není úplně dobrý biologicky a i konec konců starší maminky jsou staranější než ty mladí, naivnější samozřejmě. Tak nevím, jestli vám odpovídám na to, co jste chtěla vědět. Ono to jinak vypadá z hlediska konkrétních rodičů. Vy se asi ptáte, co máte dělat, aby ta pravděpodobnost se zvyšovala. My jsme vlastně jako společnost jsme v problému, protože tu pravděpodobnost samozřejmě zvyšujete tím, že ty děti zažijou, že je to hrozně prýma mít rodinu, že je hrozně prýma mít rodiče, kteří se plus minus mají rádi, umějí se pohádat, umějí se potom zase tam nastolit nějaký klid a zkrátka je tam dobře, tak tyhle děti mají větší pravděpodobnost, že si to budou zase přát. Děti, které se během dětství prošly mnoha takovými malými nebo většími traumaty, kterých si nemusí ale nikdo všimnout, tak můžou i velkou úzkost vůbec do něčeho takového jít. Takže tím zvyšujete pravděpodobnost, ale není to samozřejmě jistota, protože i děti z těchto spokojených, šťastných rodin přijdou do toho vnějšího prostoru, o kterém jsme tady mluvili a zase tam potřebují nějaký průvodce. No. A vůbec bych nevylučovala, že jsou lidi, kteří jsou spokojení, když nezaloží rodinu, protože je spousta, kdysi se říkalo v 80. letech, to nějak bylo spočítané, že asi 10% populace vlastně je lepší, když nezaloží, že nejsou prostě pro rodičovství ani vhodný a můžou to být lidi velmi kvalitní, který ten čas, který nemusí věnovat rodině, tak věnují něčemu bohulibému pro společnost, takže bych to nerada nějak škatulkovala. Tak já bych možná tím dotazem taky navázala. Já tak trošku učím a učím už dospělé slečny, které chtějí být učitelkami. Většina je tam slečen mateřské školy a první stupeň. A s tím, jak vy jste říkala, jak je krásné, že ty slečny pak jednou se jakoby rozkvetou z toho pubescentního zahalení, tak já je vidím 20leté až 23leté. Z mého pohledu už jsou krásné, mladé a v podstatě by nemuseli dělat nic a svět by byl jejich. Ale já mám pocit, že jsou pořád schovaný, zahalený a třeba když jdeme do mateřské školy na praxi, tak my jim musíme říkat, holky, prosím vás, vezměte si něco ne černýho, ne šedýho, ne pytle, ať se nás ty děti tam neleknou. A já si říkám, čím to je, že prostě mají... Já nevím, jestli vám na to odpovím, ale já jsem udělala jednu moc prýma zkušenost. Byla jsem na přednášce, jak ona se jmenuje, ta válečná zpravodajka? Petra Procházková a na tu přednášku přinesla burku. Ne takovou tu černou můru, ale takovou jako hezky modrou. A přinesla ji proto, aby kdo chce, ať si to vyzkouší. Tak já jsem si to vyzkoušela. A byla jsem šokovaná, jak je to příjemný. Ta síťka, kterou máte před ty oči, tak já jsem myslela, že je před to špatně vidět, ne, jako to zorný pole je úplně dobrý. Ale mělo to tu výhodu, že já jsem viděla všechno a nikdo nečuměl na mě. A to teda jsem už byla stará bába, nebo já nevím, kolik mě tenkrát bylo. A tenhle ten pocit ženský, který vždycky byl tou společností chráněný, tak to úplně zmizelo. Vůbec ten svět, v kterém teď žijeme, tak všechny hranice, které si můžete vzpomenout, tak se rozpouštějí. Jestli se to děje spontánně, tak dobře, ale ještě když tomu taky dopomáháme. Čili já těmhletěm holkám fandím a myslím si, že je to v pořádku, že se halejí, protože to odpovídá jejich vnitřnímu nastavení, jak už jsou připravený taky čelit těm nevítaným pohledům a pomlaskáváním a hrubým slovům a tak mě se hrozně ulevilo, když jsem přestala být krásná. Protože to kolem těch 20 let je naprosto zoufalý, každý idiot si mohl za mnou jako pomlaskat a sáhnout si mě na zadek a pamatuju si, jak na náměstí Republiky jsem v Praze jednou takhle ubalila, už byla tma večer, tak jsem mu ubalila facku, až mu uletěly brejle do průchodu. Ale
že by se mi ulevilo, to teda vůbec ne, já jsem se hrozně bála, že mi to vrátí, takže jsem se otočila a šla jsem úplně na druhou stranu, než kam jsem potřebovala a domů jsem se vracela oklikou, abych ho náhodou nepotkala. A těch scén má každá ženská, kdybych si prohlídla tady vás, tak si vzpomenete taky. A to jsme žili teda, to byly nějaký 70. nebo co, když mě bylo 20, tak ještě míň. A když to ten svět já bych dneska nechtěla být dospívající holkou. Já myslím, že je opravdu hodně brutální, tak jako i oni mezi sebou, ty děti, se poslechnete, jak mluví holky, teda mimochodem v tramvaji, tak oni se běžně oslavují způsobem, který bychom ani my muži nevyslovili. A myslím si, že to je taky jejich ochrana, že oni vlastně zvedají ty svoje jangové mužské síly, aby se ochránili. Takže je to na nás mužských, abychom byli ukáznění, ale nevím, jestli to dokážeme v tom našem malém množství přemoct tu většinu, která vlastně zírá a myslí si, že ty ženy jsou ve skutečnosti hlavně sexuálním objektem. Biologicky to tak je, ale jako společensky je to naprosto neúnosný. Ještě tam vzadu. Můžete. Jak teda podpořit v těch dívkách tu ženskost, když právě se takhle maskují, podporují si tu jangovou energii a tak jak jim vlastně jako pomoct, aby si uvědomili, že mají i ten yin, protože si myslím, že potom v dospělosti nebo zaměstnáním ta jangová energie může někdy i škodit, nebo prostě je potřeba, aby to bylo vyrovnaný. Tak a druhý dotaz je teda úplně z jiného soudku, nebo jaký vliv má na děti, na starší sourozence, když se jim občas dávají na zodpovědnost ti mladší sourozenci. Já k té první otázce, to je význam téhleté fáze. To děvče, který tady je jestli si pamatujete na pelíšky, tak tam je ten proces odehraný nádherně a autenticky. Jarchovský říkal, že on byl malý dítě, když se to dělo nahoře na stole a ta dívka, co tam vystupuje a Kodedy hraje toho tátu brutálního, nashledanou. Mějte se dobře. To byla jeho teta a tam dochází k tomu souboji toho táty a ty dospívající dívky, která už je plná sil, už si troufá mužským způsobem argumentovat a říká, tak já vám řeknu, jak se vařejí noky nebo knedlíky. A teďka to tam prostě rozbalí. Jo. A ten táta úplně stuhne, protože on přichází o svou autoritu v ten moment. A prostě není zvyklý, že by mu někdo takhle oponoval, tak se to snaží jako zapudit, zadupat do země a tak argumentuje a útočí na tu svoji matku, ne, manželku teda. A to je otázka zralosti, aby ten táta tady to děvče obdivně přijal. On kdyby tam v té situaci řekl, tyjo, a já celý život myslím, že jsou to knedlíky, to jsem nevěděl, no ty jsi dobrá, tak ty budeš teďka už vařit a blablabla, nebo něco, anebo prostě ji ocenil. A tady si myslím, že se krotí ten animus, nebo ten mužský prvek ty ženy a když to jde dobře, tak je obdivovaná a roste jako královna. To je to. No jasně, protože má svoje zbraně, které jsou úplně jiný, není potřeba pro toho chlapa skolit. Je možný ho svíst například, to je úplně jiná disciplína. A zkrátka, když ona tohle si nacvičí se slabým tátou, se pamatuju na holku, která měla bulimii a prostě byli v téhle fázi, to je obvyklý, a tak jsme pracovali na tom, aby se jako zblížili s tím tátou. Tak dostali nějaký úkoly a přišli příště. Ona chodila v takových vojenských hadrech, byla divoká, černá, nakrátko ostříhaná a nebrala si servítky a prostě táta říkal, no tak jsem s ní jel byl jsem s ní na diskotéce, měl novou velkou náušnici v uchu nebo v nose, nebo už nevím, a říkal, a byli jsme na kolečkových bruslích a ta holka úplně rostla a říká, ale já nechci, aby můj táta byl takový kretén. A v podstatě potřebovala úplně něco jiného, ale jak to máme jako najít, kde ona uzná, že my uznáváme a prostě je to složitý proces. Ale opravdu záleží přesně na téhle fázi. Tady se stává z dívky krásná, dospělá a sebevědomá dívka. A často to nedopadne, takže to hledá potom složitě. A ten druhý dotaz byl na... To ještě taky vypadá, že to padá na hlavu těch otců, ale jak ten otec to má udělat, když to sám nezažil a neviděl rodiče, kteří by spolu, pořád jsme u toho partnerství, u té vlastně placenty.
Jako když spolu rodiče vycházejí tak, že otec obdivuje a má úctu k ženství té ženě a žena obdivuje a má úctu k tomu, že ten chlap se ujímá těch ostrých, že se ujímá toho, co ona nemusí dělat, když přijde domů a já jsem celý den s dětma, tak je strašně příjemný mu to předat. Ale na druhou stranu, když tam mám s tím dítětem nějaký režim a vstoupí mi tam jako cizí těleso do hřiště a začne s těma dětma zacházet jinak, než já si představuju, no tak tam vzniká napětí. Tam je hrozně dobrý, abych to předala tomu, abych důvěřovala, že ten můj muž, ty děti, protože jsou to taky jeho děti, že je nezabije a že to bude dělat úplně jinak. A když tyhle ty dva se umějí vzájemně si to dovolit, a přitom je to velmi pohyblivý, protože když tam ten otec není, tak já musím jako vycabit ty svý mužský síly. Ale zatímco, aspoň co můžu pozorovat, tak pro ty chlapy je to radost, tak mě to unavuje. A naopak, když chlapi jsou nucený dělat takový ty, jako, já nechci říkat ženský, protože teď nám snad vyjde třetí. Je něco? Jo? Já myslela, že... Aha. A ještě ty sourozence. A já se nebavím s tebou. Já vím, že máš mladého, tady já to vidím, já to sleduju. V pořádku. Úplně mě přehlídla, viděl jste to? No. No, jenomže když zase mužský je nucený se starat a zmenšovat a jako ty svý nároky oslabovat, protože ta matka je třeba od nevidím do nevidím v práci a on zůstane s dítětem doma, tak musí taky používat tu svoji ženskou složku, kterou samozřejmě taky má. Tak pokud vím, to já nevím, jaká je vaše zkušenost, ale chlapem jsem nikdy nebyla, ale vím, že to ty chlapy unavuje, že musí vypadnout ven na nějaký fotbal nebo do hospody nebo něco, no prostě do nějaké mužské společnosti. A pokud ten chlap je takový jako podřídivej, tak on stejně jako přestane být atraktivní. No já mám pocit, že takový ty chlapy, který zůstanou doma, takže tak jako zvolovatěji, no. Tohle nerozvíjeme, ale tadyhle chtěla si říkat něco o téhle knize, kterou jsme připravili ve 3. vydání, ale odmítli nám ji teda, ačkoliv se o to původně řekl ten portál, tak jsme to zpracovali znova. Prosím? No, takže jsme připravili k 3. vydání tuhle knížku, kde je to hodně popsaný na tom yin-yangu, což je sice jako čínský starobylý koncept, a on se hrozně hodí právě na to naše mužství a ženství, protože to nejde o to, jestli máme genitál takový nebo takový. Tam jde o tu energii, kterou vlastně působíme na to okolí a se kterým se vylaďujeme. Ještě tam byla otázka na ty sourozence, jestli je dobrý, když se tam ty děti nějak vzájemně, nebo jsou pověřovaný těma úkolama. To je zase otázka na celou přednášku. Když máme 3 děti, tak jsme trojími rodiči. A když si to uvědomujeme, tak je větší naděje, že děti nebudou spolu příliš rivalizovat. Protože prostě jsem jinak ke staršímu, jinak prostřednímu a jinak k tomu nejmladšímu. A když jsou šikovní rodiče, tak o toho nepřemýšlejí a prostě automaticky to takhle dělají. A když jsou rodiče takový ty, kteří chtějí být takzvaně spravedliví, tak když jste spravedliví ke všem 3 dětem, který jsou od sebe věkově vzdálený, tak jste rozhodně nespravedliví, protože je házíte do jednoho pytle a pak je vystavujete jejich přirozenému vrozený, oni se musí spolu rivalizovat, to jinak nejde, ale rodiče jim s tou rivalitou můžou pomáhat právě tím, že každému dávají, co potřebujou. A že taky trávíte s těma dětma, s každým mu dáváte taky jeho čas bez těch ostatních. A to, jak to logisticky máte uspořádat, to už je zase potom váš vzorec, jak to vyřešíte. Jestli to takhle stačí, protože já nevím, jestli jste se... Můžu? Ano. Pokud žena po rozvodu zůstane sama, nemá partnera, čili tam není ten mužský vzor nebo i ta energie, co je výhodnější pro ty děti, když ta žena, matka funguje matka-otec, protože holt musí suplovat toho otce, nebo pro ty děti je lepší, když ta máma zůstane mámou a tečka?
je to náročnější situace, ty 2 místa tam stejně jsou. V hlavě toho dítěte mentálně, v té jeho psychice ty 2 místa stejně jsou. A takže ta maminka, to si nedovedu představit, že by dělala jenom maminečku a když je potřeba taky nastavit nějaké hranice a takže by to nedělala. To prostě ty děti nás to donutějí. Ale je to samozřejmě pro to dítě nepřehledný, protože ta maminka je nevypočitatelná. Ona v nějaké situaci jako hojdá a hladí a je miloučká a pak najednou pro dítě to může být nesrozumitelný, pak najednou v jiné situaci je ostrá a vyžaduje. Tam je ale blbý to, že je to v každém případě pro tu matku strašně náročný. Jako uběhat v obě ty místa, tak některá to dokáže. My máme kolegyni, která loudila ze své maminky, jak vypadá její otec a tak, protože matka to věděla a naše kolegyně, už já nevím, 40letá, tak otce neznala, takže loudila. No a maminka jí odpověděla, já jsem tvůj otec. Pokaždý teda, už od dětství. Bezvadná ženská, rozhodně je to ženská, má 3 děti a vychovává je úplně úžasně a má bezvadný manželství. Na tom je jenom vidět, že neexistuje žádný jednotný recept. Ale je to strašně náročný a taky záleží na tom, jak jsou ekonomicky na tom. Takže například můžete vidět, já to nebudu asi kreslit, protože bych zdržovala, ale můžete vidět, že když se ty 2 rozešli a otec opravdu zmizel a přestal fungovat, ta funkce tam prostě zůstane prázdná, takže tam zaskočí babička, jde dřív do penze, pomáhá ze svý dceři s dětma, zůstane v domácnosti a ta dcera o to víc pracuje, aby teda to všechno uživila, tak potom vlastně z hlediska toho dítěte tam v tom mateřském místě je babička, v tom otcovském místě je tak trochu ta matka a chybí tam babička. Prostě jsou to zase náhradní řešení, které může dobře dopadnout, ale nemusí. Je to prostě náročnější. Tak já nevím, jestli na to odpovídám dost. Já možná ještě k tomu přidám, že když bych měl kluka, tak bych mu moc přál, aby tam váš nový partner přišel. Protože kluk se automaticky bude stavět vedle vás jako partner. To může být takhle malinký dítě, který prostě jdete večer, se oblíkáte do divadla a on říká, kam to jdeš? Jak vypadáš? No to vůbec nepatří mu do úst taková, a to jsou partnerské věty, které ono vyprodukuje a začne se k vám chovat jako partner a tlačí se do toho místa. A když to dlouho trvá, tak když tam pak přijde nový mužský, kterýho můžete mít moc ráda, tak prostě se střetnou velmi ostře tyhle 2 a je to nevýhodný pro to vytváření toho vztahu. Já si pamatuju, možná pamatuješ taky na jednu paní doktorku, která měla syna, ona byla ještě navíc odbornice přes diabetes dětský a ten kluk, když se rozvedla, tak malý, ještě 4letý, dostal těžký diabetes, těžko jako zvladatelný, což bylo pro něj jako odborníci zvlášť těžký. A to byl kluk, který, když k nám přišli asi v 6 letech, tak přišel v saku a kravatě a takový jako vystylovaný a prostě chodili rádi a bylo vidět, jak on je aktivní a on aktivně hledal partnera pro tu svoji matku. Jo. A když pochopil, že já to nebudu, tak přestali chodit. Prostě to bylo jako... No hlavně, když jsme do toho byli tak namlouval chválu pro maminku. A ona byla pěkná holka, ne? Že ne? A mě teda přehlížel jako krajinu a evidentně jsem tam byla navíc. Ale tak chci říct, že ty kluci v tom bývají někdy aktivní. Někdy se přicvaknou tak, že jsou rádi, že vyhráli tu bitvu nad tím otcem, otec zmizel a je to prostě klasický odypák v tom, že opravdu jako vyhráli tu maminku, protože všichni kluci milují své maminky, to je bez výjimky, tak se mu splní přání, ale je to teda vítězství Pirhovo. No ale případ to byl smutný, protože tam dokonce se podařilo, že ta maminka přece jenom někoho přivedla, kluk byl naprosto šťastný a ta cukrovka se jako zázrakem zlepšila, ne, že by byl úplně bez léku, ale takový ten stav, kdy vlastně byla neléčitelná, nebo špatně léčitelná, tak se výrazně zlepšil. A když to pak nedopadlo, tak zase se ten příznak zhoršil. To je jenom, že taky svědčíme o tom, že ty děti, a každý máme tu možnost, když žijeme ve stresu neustálým, tak je to mladší, vývojově je to mladší přirozená obrana, že somatizujeme, že to vyjadřujeme. Každý miminko se vyjadřuje tělem
A tu schopnost si necháváme po celý život. Zralejší obrana je, když ty děti už se naučí tak někde kolem toho negativistického období v 2-3 let, tak když se naučí zlobit, tak to já už se raduju, protože už to není tak nebezpečný. Tam prostě to dítě dává, je transparentní, já vím, co ono chce a já jsem od toho dospěla, abych se rozhodla, jestli mu to dovolím nebo nedovolím. Ale už je to souboj na spíš té sociální úrovni a nejde to už do toho substrátu somatického, protože když ta bezmoc je moc velká, tak všichni máme možnost to vyjádřit nějakým tělesným příznakem. Ještě nějakou otázku? Ano. Já pracuji v oblasti rodinného práva a měla bych praktický dotaz, jestli existují nějaké rady pro dobré nastavení styku dětí s rodiči po rozvodu. Mluvili jste tady krátce o té střídavé péči a podobně. Jestli jsou nějaké rady pro ty rodiče, jak to správně nastavit? My jak vedeme taky už těch 30 let 4letý výcviky pro kolegy, lékaře, pomáhající profese, psychologi, tak tam taky u nás absolvovala jedna právnička a to bylo moc zajímavé. Ona už měla za sebou takový ten kurz. Jednak dělala v tom rodinném právu právničku, ale oni taky už soudy vědí, že se jim vyplatí to, čemu se říká mediace, to je takový asi 100hodinový kurz, kde se s těma rodičema vyjednávají ty podmínky po tom rozvodu, protože naslepo jako rozhodovat, co ta konkrétní rodina potřebuje, tak já bych nechtěla být na vašem místě. Ale to pravidlo... To by mohlo být nějaké pravidlo, protože se týká těch dětí a já jsem přesvědčený. Tam je potřeba zjistit ty konkrétní podmínky, čeho jsou ti dva schopní. Jestli když se rozvedou a opravdu i psychologicky rozvedou, oni se můžou rozvíjet, už známe páry, který jsou 10 let po rozvodu a furt se spolu hádají, jako kdyby to bylo včera. Tak to není dokončený rozvod. Dokončený rozvod vypadá tak, že spolu můžou vycházet společensky velmi slušně a zvlášť kolem dětí, že se dobře domlouvají, tak pak je rozdíl. Když je to tenhle pár, který se dobře domlouvá, tak pak takový ta sdílená výchova je pravděpodobně velmi dobrá. To znamená, že to necháte na těch rodičích a oni se o tom domluví. To samozřejmě není pravidlo. Ale čím je to dítě mladší, tím spíš by mělo být u mámy. To prostě do těch 6 let určitě potřebuje víc mámu než tátu. Takže tam to spravedlnost, že jednou za 14 dní nebo že týden u 3letého dítěte pokládám za nesmysl. Přišla kdysi maminka, asi 10letá, ne, s 10letým klukem, 10letá nebyla. S 10letým klukem a ten kluk, a ona byla doufalá, poslala jí alergoložka, protože měl nějaký divný astma. A to měl jenom u maminky a taky u ty maminky koktál a taky se u ní počurával. Ale u tatínka, se kterým se ta maminka rozvedla, tak to tak neměl. Takže ten tatínek, protože se mu to zdálo být jako nápadný, tak se rozhodl, že ještě soudně vymůže to dítě do své péče, protože se mu přece u něho líp daří. Ale oni spolu postavili dům a pak prostě neopečovali dost svůj vztah. A než dostavili dům, tak si muž našel jinou ženu a s tou se tam pak nastěhoval, ta byla naštvaná, ale prostě bydlela jinde. No a to dítě, když ho přivedla, tak jsem viděl, že já jako mužský těžko můžu něco zmoct, protože je naštvaná na všechny chlapy, takže jsem tak jako využil toho, že mě aspoň teďka na poprvé bude poslouchat a tak jsem se vyptal, jak to tam chodí. No a pak říkám, no ale dobře, tak to dítě samozřejmě u vás jako se chová jako mladší, no a tak tam si může dovolit dokonce mít tyhle symptomy a ty u toho táty vyšlapuje, protože prostě děti u toho táty se chovají jako, ale je to pro ně namáhavější. Ale to ten táta neví, tak mi ho postřete a já mu to vysvětlím. A on říkal, to on je blbej, on nepřijde, ale on přišel. A opravdu to byl normální mužský, který, když jsem mu vysvětlil, že dítě má 2 moduly chování, jeden k mámě, jeden k tátovi, a že se v tom liší a že to dítě u mámy prostě odpočívá, ale možná i tím způsobem, že třeba se počurává, protože regreduje. Takže to není žádná vada, ale že to je jako funkce toho dítěte a že to je v pořádku. Takže stáhnul tu žalobu nebo ten soud a prostě to vyřešili nějakým lepší spolupráci
operaci a to dítě se uzdravilo. Ono jde o to, jak spolu oni můžou vyjednat takovéhle věci. A to, že nevíme, že dítě se u táty chová statečněji a tedy vlastně se přetěžuje, a že tím taky ale roste, to jistě, a že u mámy se ty děti chovají míň statečně a prostě si odpočívají, tak to prostě je norma, to není něco divného, ale měla by to populace vědět. A právníci by mohli vědět, že čím je dítě mladší, tím víc by mělo být s mámou, a čím je dítě starší, tak a že jsou i období, kdy je výborný, když jsou s tátou, že v určitých fázích jsou, a zvlášť kluci. Ale i tohle zase je hrozně zjednodušené, ale je na tom vidět, že jako nejde říct nějaké doporučení nebo radu a říct, že je dítě, protože to je opravdu velký rozdíl, když je dítěti třeba jsou 3 roky a nebo když je mu už je 5 let, a nebo když je mu 12 let. A ta situace se může průběžně proměňovat. Já jsem pracovala s rodinou, kde přišli kvůli nejstaršímu 3 děti, rodiče rozvedený a už oba měli partnery. V těch nových partnerstvích nebyly žádný děti naštěstí. A když říkám naštěstí, tak zase to neberte do slova. Tak přišli s tím, že ten kluk přišel s tím, že chce bydlet u táty. A máma to hrozně špatně snášela, protože měla v péči, podle soudu měla v péči všechny 3 děti. A ten kluk přišel už asi 14 letý, že chce bydlet u táty i u té nové partnerky. A ne, tak proto přišli. No, takže jsme vypracovali si nějaký režim, že to povolili, že kluk šel bydlet k tátovi a k mámě chodil, jako předtím chodil k tátovi, tak mámě chodil jednou za 14 dní na víkendy, nebo nějak tak to měli, možná ještě nějaký den v týdnu. A tak jsme se rozloučili a oni přišli znova, když to prostřední, to byla zase holka, tak zhruba jako měla ten věk toho kluka jako předtím, tak asi po 2 letech, tak přišli a vlastně jsme, a to už bylo rychle hotový, protože jsme vlastně s nima vyjednávali, ona chtěla jít taky k tomu tátovi, úplně přiměřeně, tam, jak jste viděli ten porodní kanál, tak to bylo v té době, kdyby bylo dobrý, aby už maminko ubylo a aby přibylo tatínka. A měli takový režim, v kterým já jsem se vůbec nevyznala, ale oni jo, protože byl, jako logisticky byl hrozně složitý, ale oni věděli jak, takže bydleli a domov měli u táty ty 2 starší děti, u mámy byla ta nejmladší, myslím Markétka se jmenovala, a nějak jako se velmi dobře domlouvali, takže měli taky nějaký dny jako během týdne, že byli s tátou a taky prostě nevím jak. A já, když jsme se loučili, tak jsem se smála a jsem říkala, že po 3. snad už nemusí přijít. A opravdu si myslím, že to tak bylo. Takže chci říct, že ty složitý situace, když ty lidi trochu jako vnímají a jsou dostatečně empatičtí a ty rozvody jsou opravdu i psychologicky ukončený, tak můžou to být docela dobrý řešení. Tak pokud jsme vás nějakým způsobem rozvrkočili anebo zaujali, tak a budete chtít si toho víc jako poslechnout, tak na tomhletom webu na YouTube máte přednášky, které máme, nebo přednášky. Jsou to rozhovory s Markem, který se hrozně dobře ptá. On jak je pedagog, tak se umí ptát, umí ty věci zarámovat, a takže se nás vyptává a je to snad 8 hodin nebo 7 hodin postupně vždycky hodinový rozhovory, takže kdybyste neměli co dělat. Stačí, když si to pustíte při vaření, to rozhodně u toho nevydržíte sedět. Tak si to můžete případně poslechnout, protože tam ty věci jdou do hloubky a víc systematicky popíšeme. Takže děkujeme vám za pozornost a doufujeme, že vám po tom našem povídání nebude špatně. Tak snad. Nashledanou. Můžu říct, že tato přednáška je nahrávaná? Paní doktorko, pane doktore, děkujeme mnohokrát za dnešní přednášku. Já vám děkuju za účast a pokud byste chtěli se kouknout na záznam téhle přednášky, protože jsme ji nahrávali, tak ji najdete na YouTube a našich webových stránkách tohoto projektu. Mějte se krásně, nashledanou.